hodně jednoduchý koncept, že mají nějaké poloautomatické kávovary, což znamená, že třeba kvalita jde trošku dolů, ale taky to znamená, že jsou konzistentnější než nějaké jiné řetězce, kavárny s klasickými strojema, mm -hmm. takže je to takové hořkosladké, ale jako uh, business case mi to přijde super, protože všude máš fluktuaci lidí, je to tolik neovlivňuje, protože je tam jako relativně jednoduchá příprava, mají tam kávar, mají tam beč, decit, to je, to je ten koncept, takže je to jenom kafe, pár nějakých sladkých věcí a jako dobrá komunikace ke koncovému ke koncovému zákazníkovi a i dobrá komunikace toho, že ten produkt, co oni mají, takže to není jenom klasické kafe, komunikují prostě ty jejich vazby na farmy a na farmáře, vydávají impact report na zdi, tam mají vždycky velké počítadlo, které ukazuje eh, rozdíl mezi z price na, na trhu a oproti tomu, kolik oni za to zaplatili, takže jako hodně silně komunikují ten impact. Ale víš, jako co to zní? Co? Jako trošku vypimpený Starbucks. Jo. Hmm, tak <laughs> automatické kávary, nebo polautomatické. Hmm, to je podle mě čtvrtá kávová vlna. Hmm. Kluci z European Coffee Trip teď natáčeli v Curychu, nebo někde kolem Curychu, v továrně Eversys. Hmm. Polo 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 automatické, nebo plně automatické espresso kávary. Určitě koukněte, jestli vás to zajímá. Neviděl jsem ještě, ale ty videa mají zpracované skvěle, takže, takže koukněte. Tak jo, začínáme. Tak jo, ofiko. Dáš si kafe? Jo, dám si. Čus. Zvládneš takhle? Multitasking? <laughs> Čes. Čau. A vítáme vás u další epizody našeho podcastu. Já jsem někdy říkal našeho nepravidelného českého podcastu, což stále platí. Poslední epizoda byla z Baristy roku. To jsme měli výjezdové zasedání v Hale Královce. A co to tři měsíce mám pocit od Baristy roku? No, je to možné. Já si myslím, že to bylo... Že to byl únor? Březen. Březen? Myslím si, že poslední víkend v březnu, nebo nějak tak. Okay. A, asi to není okay. podstatné, ale jako... Uh, ukazuje to to, že to nebude tak pravidelné ten náš formát a my vlastně reagujeme na to, že Jonáš je zase v Česku, je v Ostravě, přijel za rodinkou, přijel z Amsterdamu zpátky, má tady nějaké popojíždění po svých zákaznících a pracuje na dálku. Dneska jsme se jí potkali v kavárně, odkud pracoval. A takže toho využijeme a zase natočíme díl, stejně jako ten první tady od nás z Ostravy, z našeho mini studia. Yes. A já navážu rovnou první otázkou, která mě teď napadla, v, když jsi zmínil baristu roku. Jaký je uh, aftermath po tomhle eventu? Jak je, jaký z toho máte pocit, z toho studia na baristovi roku, z rozhovorů? Jak se vám líbí tenhle koncept, když se spojil Tom tau s SCAčkem? No, tak neoficiálně. Neoficiálně. Nebyloce. No, ale jako byla to ale taková jako... jako... symbioza dvou, vlastně pokus. Já, ani já jsem nevěděl, co od toho čekat, ani Kristián, koordinátor SCA, nevěděl, co od toho čekat. Doufám, že jsme úplně nesklamali nějaká jejich očekávání, že to mělo jakž takž úroveň. Byla tam i Martina, která je jako profi moderátorka, která tam se mnou uváděla i studio rozhovory s baristy. Jinak dostal jsem od Kristiána záznam, kde jsme dělali rozhovory s těmi baristy, kteří soutěžili. Mm -hmm. Takže ještě asi vydáme ven nějaký sestřih takových témat, které jsme tam spolu probírali. Oni dost často reagovali i na to, co jsme řešili třeba v prvním díle toho podcastu, a my jsme pak v tom druhém díle reagovali na to, co oni říkali při těch rozhovorech. Takže se nám to takhle propojí. Super. A zároveň jsme potom měli YouTube studio, nebo YouTube studio, a vlastně live studio, dělali jsme podcasty tam na tu letku, která byla na soutěži, potom v Outu Aréně, kde byl Latte Art. Tam už jsem byl bez hyní, mm -hmm. takže to nebylo všechno tak vypimpené, jak jsme zvyklí od hyní. Dneska tady je zase s náma i hyňa. A, takže komentáře dolů pod video hyňa truskavka. Co to, znamená? Co kdo ví, co je truskavka, tak, tak bude vědět. A kdo ví, jak se jmenuje hyňa, tak bude taky vědět. Um, a tam jsme třeba, tam jsem to dělal s Peťou Holatou největší pain bylo dělat rozhovory se soutěžícími na Laté Artu. Mm -hmm. Kámo, vymýšlet pořád otázky, na co se chceš ptát ohledně lateartu. Artu, to bylo extrém. To bylo fakt extrém. Okay. A nebyli moc výřeční, takže to bylo crazy. Ale udělali jsme tam rozhovor třeba s Lukášem Heilíkem. Řešili jsme tam kofermentace, jasně. Mm -hmm. Ale zase je fajn mít názory od člověka, který není úplně tak v té komunitě, jenom vnímá gastro z nějakého většího měřítka, mm -hmm. z, z dálnějšího pohledu. Takže něco nám tam k tomu řekl, já už vlastně nevím co, ale budu to stříhat, asi to vydáme ve spolupráci se SCAčkem. Takže tak. Super. Ale klidně nám napište, jak se vám líbilo vlastně ty výstupy nebo ten podcast z Baristy Roku. Já jsem moc nebyl spokojený s tím zvukem. Věřím, že pokud to někdo poslouchá na podcastových platformách, že to nemuselo být úplně příjemné, ale když k tomu měl i ten obraz, na YouTube vydáváme s obrazem, na Spotify a Apple Podcast vydáváme jenom jako zvukovou stopu, takže najděte si nás, kde chcete. Na těch podcastových platformách bude vycházet jenom tenhle ten formát, který máme společně s Jonášem, náš podcast. A na YouTube samozřejmě vychází spousta dalších věcí. Čím se dostáváme k tomu, že Jonáš je teda už oficiálním členem našeho klubu, klubíku? <laughs> Tom A klubík. Nebude vlastně se mnou jenom takhle plkat v rámci toho podcastu, který máme spolu, ale bude se podílet i na tvorbě videí. A vymysleli jsme to tak, že tím, že Jonáš žije v Amsterdamu, pracuje pro The Coffee Quest, pro firmu, která zprostředkovává prodej zelené kávy, potkává se se spoustou pražičů a lidí, farmářů a lidí prostě kolem zeleného kafe, takže bude mít vhled zase z této části řetězce a bude vytvářet anglický content na naše stránky. Takže vy už jste si možná zvykli, že česká videa, kde jsem většinou já, mají anglické titulky anglická videa, kde bude Jonáš z větší části, tak budou mít české titulky. Jo, ještě to šijeme, trošku horkou jehlou, ale snad to brzo bude a jak jsi říkal, no, já jsem si uvědomil, že, jsem jako, že se potkávám se spoustou zajímavých a inspirativních lidí z kávové branže obecně, hlavně s farmáři a přijde mi, že s nima je toho kontentu pořád hrozně málo. Jsou tam samozřejmě limitující faktory, jako třeba jazyková bariéra, spousta z nich mluví jenom španělsky, neumí anglicky, anebo tak jako lámaně, že vlastně z nich moc nedostaneš, ale ne všichni. E, jeden z dobrých dobrý příklad je Edwin Noreña, se kterým jsme relativně nedávno vydali jako první vlaštovku anglického kontentu. Měl jsem chvilku času s ním sednout na Wodov Coffee v Kodani a udělat rozhovor. Ptal jsem se ho i na kontroverzní téma jako fermentací, což on produkuje, jaký na to má názor, jaký na to mají názor lidi, kteří se s ním setkávají, takže koukněte. Jo, my vám tady nahoru hodíme odkaz, pokud koukáte na YouTube, pokud nás posloucháte na podcastových platformách, musíte si skočit sami na YouTube. Já se podívám, mám pocit, že dolů do popisku na těch platformách můžeme hodit odkazy, takže bych tam hodil odkaz na video. Pokud tam nebude, tak skočte k nám na YouTube Tom Tau podle úvodní fotky poznáte snědého farmáře z Kolumbie, Edvina Noreňu a, a Jonáše Vysmátého, který s ním dělal rozhovor. Mezi něma letí mango a jahutka, jestli si dobře pamatuju. Hyně to komentoval, že to vypadá jako reklama do Jogubely, ale mělo to, mělo to vlastně představovat kofermentaci společně s ovocem. Tak jo, co ještě dál přibylo na našem YouTubeku? Asi taková nejdůležitější věc, a my jsme asi týden zpátky, možná když na to budete koukat, už to bude díl, vyhodili naši takovou asi největší soutěž zatím. My jsme měli takovou tradici, že s každým hostem, který byl na rozhovoru u nás, což byl, vlastně ty jsi byl první host na našem kanále, byla tam Bambi, byly tam holky z double shotu, byl tam Denis Kramář z Rebel Beanu, tak jsme vždycky vymysleli nějakou menší soutěž pro lidi, kteří psali do komentářů. Teď jsme udělali video, které je dedikované jenom jako soutěž, Teď si z hlavy nespomenu, jak se to jmenuje, ale nevíš, hňo? No? The biggest giveaway, international giveaway. Nevím, určitě to najdete a soutěžíme tam ten překapávač Sage. Není to spolupráce s firmou Sage, ta v Česku spolupracuje s Pikolou. <laughs> ale já mám strašně rád produkty Sage. Mám od nich vlastně všechno od toastovače přes... Okay. Takový šlehač na mléko, který už jsme taky používali v našich videích. A tenhle ten na ten překapávač mám od roku 2.17, 2018 mám pocit. Mm -hmm. Je perfektní, jsem s ním strašně spokojený. Když jsme vydali to video, tak tam i lidi psali do komentářů, že by je zajímalo srovnání s Mokamasterem, mm -hmm. což jsem psal, že ty věci se nedají srovnávat, ale uděláme teda video. A tím vlastně narážíme i na to, že Mokamaster je za mě strašně přeceňovaná věc. Bohužel, i když mám rád tu firmu, mám rád ten design, mám rád tu myšlenku zatím, ale myslím si, že Sage ho strčí do kapsy. No. Pokud mm -hmm. se odprostíme od designu, protože samozřejmě někdo má rád design Mokamasteru, tak ve všem ostatním si myslím, že Sage ho strčí do kapsy. Nice. Rád bych, rád bych ochutnal nějaké srovnání hmm? Sage a Mokamaster. A teď rychlá otázka mě napadá, proč vlastně Mokamaster a ta jeho performance není tak dobrá, víš? A má to nějaký jednoduchý fix? Nevím, jestli fix. Možná se na to budou dělat nějaké 3D vytisknuté věci, které z něho udělají lepší překapávač. Takže je to sprcha. Hmm. Tak má a je toho, nechci říct plný internet, ale když si jako vygooglíte, hmm. tak jsou firmy, které dělají jako upgrade Moka Masteru a, a tisknou třeba lepší sprchy. Hmm. Hledal jsem to do kanclu, protože používáme Moka Master občas. Ok. Když chceme hodně kafe, takže jo chci to objednat teď a vyzkoušet rozdíl. Cool, cool, cool. Jo, tak jako neříkám, dá se určitě dosáhnout dobrého kafe s Moka ale když si srovnáš, že ty dva stroje stojí vlastně stejně, mm -hmm. tady ten stojí o malinko víc, ale když najdeš slevu, tak klidně i levněji než Moka Master. Máš tam časovač, že ti to automaticky udělá kafe, máš tam preinfuzi, můžeš si nastavit rychlost flow, můžeš si nastavit, jak dlouhá bude preinfuze, teplotu si můžeš nastavit do 80 stupňů nahoru, Můžeš udělat i to, že preinfuze bude bez průtoku, to znamená, že bude sedět tak, jako máš preinfuzi třeba u espressa. A okay. můžeš v tom udělat cold brew. Mm -hmm. Zároveň tam můžeš použít konický filtr, ale i filtr s plochým dnem, mm -hmm. což Master má až od těch vysokých dražších řad. Takže za mě good. Můžeš si tam okay, vytvořit pre. vlastní recept, který si tam uložíš, potom si ho pouštíš, nebo tam máš nějaké už přednastavené cold brew jsem říkal za mě jako sama pozitiva. Když si to dáš na ty misky váh za ty stejné peníze, mm -hmm. tak jediné, co mi na tom vadí, že to vypadá jako kuchyňský spotřebič, takový ten klasický jak mixér prostě. Jo. Ale jinak je... si myslím, že... Na to, že to není placená spolupráce, tak to je velká chvála. <laughs> <laughs> Ale je to promo na naší soutěž, takže pokud byste ho chtěli vyhrát, ten sejt překapávač, skočte se podívat na video. Nechtěl jsem dělat nic takového, že sdílejte prostě do stories, že se účastníte soutěže. Já vím, že by to mělo delší, dos větší dosahy, že by nám to přineslo jako víc, ale nechci to dělat. Mm -hmm. Chci to udělat pro ten náš kor diváků. Jasně, on se trošičku zvětší, protože podmínka je dát nám odběr na YouTube, ale když přihlednu k tomu, že 60% lidí, kteří koukají na naše videa, nemají odběr, tak si myslím, že dobrý deal těm lidem, kteří koukají, tak jenom říct, dejte odběr, máte šanci vyhrát. A, a možná, co ještě můžu říct, je to, že můžete zdvojnásobit svoji šanci na výhru, když vlastně to samé, co uděláte na YouTube, uděláte na Instagramu. Mm -hmm. Nic se nemusí sdílet, takže nemusíte označovat kamarády, žádné takové věci. Takže jeden subscribe, jeden comment a můžeš vyhrát Sage. A k tomu ještě? Jo, a druhá cena, není to k tomu, je to druhá cena, budou dva vítězové. Ah, okay. A druhá cena bude potom online kurz um, filtrovaného kafe. Mm -hmm. Takže pro lidi, kteří si aktivně chtějí dělat zalévané kafe ručně, chtějí soutěžit nebo prostě jenom doma připravovat kafe tak tam bude můj kurz onlineový pro lidi, kteří s tím nechtějí mít tu práci, udělat, chtějí udělat větší množství kafe pro návštěvy, tak pro ně je super ten Sage. Takže Tomáš Tausik, dvojnásobný finalista World Brewers Championship, bude vydávat masterclass? Bude vydávat masterclass, ale myslel jsem si, že řekneš používá doma Sage překápku, což je taky pravda. Jsem lenivý občas dělat handbrew. Tak jo, tak to máme soutěž. Rozhovor s Edvinem Noreňou jsme zmiňovali, yes. běžte kouknout. Omluvám se za ten product placement, ale spousta věcí, které kolem toho kanálu chceme tvořit, a vlastně lidi, kteří byli na baristovi roku, tak zároveň jsme tam měli to studijko, ale zároveň jsme tam měli stojan s našimi tričky. Mm -hmm. My ta trička máme na sobě, tom taukofí, a když, jestli ukážeš záda, máme, mám pocit, sedm nebo osm různých designů. Dá se udělat i custom design. Ale to všechno se dozvíte, spíš jde o to, že lidi na tom baristovi roku si mohli v rámci předprodeje udělat jako kdyby objednávku nezávaznou. Omlouvám se, vím, že to zabralo trošku více času, i než jsem očekával já, ale řešili jsme trošku výrobní problémy, protože první várka měla prostě nedostatky ve výrobě, špatně zvolená technologie, špatně jsme to skonzultovali s výrobcem a prostě po x tém vyprání se poškozoval ten design nechci to pustit mezi vás, pokud s tím nejsem spokojený, pokud to není ta kvalita. Takže jsme museli pracovat na tom, abychom jsme kompletně překopali tu výrobu, dělá se to jinak, už je to zadané ve výrobě, budeme těm lidem, kteří mají předobjednávky, posílat SMSky, dořeší se to. Pokud chcete odstoupit od objednávky, v pohodě, pokud se chcete přidat k objednávce a zajímalo by vás tenhle ten merch, tak nám prostě napište, na e-shopu se pracuje. Takže bude e-shop bude e-shop, bude taková platforma, jako kde si lidi můžou objednat tohleto a zároveň tam budou i ty, i, ty, ten online kurz, tam bude přístupný, takže ať máme i nějakou jinou platformu, než jenom sociální sítě. OK, cool. Takže tak, no ale my jsme přeskočili tu Kodaň, kde si dělal rozhovor s Edwinem. Co v Kodani? Já jsem tam byl pracovně s Coffee Questem, neměli jsme teda stánek, což ve finále mi vyhovovalo mnohem víc, protože jsem nemusel někde stát půlku dne a svolávat všechny ke mně, takže já jsem tam jel se potkat s pražírnama z celého světa, se kterými spolupracujeme. Dělal jsem tam i nějaké takeovery, dělal jsem jeden i přímo s Edvinem, to bylo moc příjemné, že jsme jako připravovali jeho kafe, on tam stál, chodili tam lidi, mohli se vyptávat přímo farmáře, takže jako se tam potkal, potkala ta pražírna, importera, farmář a, a zákazníci a bylo to super, jako se potkat kolem jednoho stolu a pokud si o, o té kávě uvědomíš si vlastně, jak dlouhý je ten kávový řetězec, kolik lidí na každém lotu, na každém šálku spolupracuje. A, a bylo to hrozně příjemné. Celková úroveň se mi hrozně líbila. Já jsem na World of Coffee hrozně dlouho nebyl. Byl jsem naposledy, si myslím, v Berlíně, což může být třeba 6 let zpátky, 5 mm -hmm. let zpátky, a byl jsem nadšený jako kvalitou stánků, co tam lidi měli za kafe, jak se prezentovali. Um, přišlo mi to super, strašně jsem si to užil. Já jako jsem neměl tolik prostoru to tam proskoumat úplně všechno, protože jsem se furt potkával s nějakýma pražírnama, ale obecně jsem z toho byl nadšený a říkal, říkal jsem si, že na další musíme jet a i s panem technikem a tam je tolik potenciálu na jako dobrý content, že to musíme zachytit příští rok. Ok. My jsme možná neřekli, bylo tam World of Coffee, což si řekl, mm -hmm. ale je to spojení vlastně velkého festivalu, World of Coffee a World Coffee Championships, co znamená světové mistrovství v těch jednotlivých soutěžních baristických kategoriích. A vždycky jsou, mám pocit, dvě místa na světě v rámci toho roku, kde to, to probíhá a mezi ně se rozdělí ty kategorie. V Kodaní byl Latte Art, Coffee in Good Spirits a Jazzva lomeno i Brick. A Roasting. A roasting, jo, to je mm. pravda. A roasting championship. Tak jo, tak tím pádem se můžeme dostat k tomu, že jsme tam měli samozřejmě české reprezentanty. V Coffee in Good Spirits nás reprezentoval Jarda Slámečka z Candy Cane Coffee. My jsme si tady psali to pořadí, já to teď nemůžu nalistovat. 17. místo si říkal. Myslím 10. si, že Jarda Slámečka z Candy Cane 17. Na Latte Art Championship jsme měli Volonimera Petrinu, vlastně od Jackieho z Maze Labu. Z Maislabu, ten byl 20. Mm -hmm. Na roastingu si nejsem jistý, to jsem... Neměli jsme nikoho. Neměli jsme? Mm -mm. OK. Protože, doufám, že teď nepopletu jméno, Jozef z Double Shotu, mm -hmm. ten vlastně tehdy po českém šampionátu, který probíhal v Brně, v Abzacu a v, Indu, ne, v Industře to probíhalo, ale bylo to spojené v, s tou akcí v Abzacu, tak ten si mohl vybrat, jestli chce letět. Mám teď pocit do Soulu, anebo jestli to nechá až na tu Kodaň. Mm -hmm. Letěl do Soulu. Okay. Pokud to bylo v Soulu. Každopádně to bylo v Ázii. Doufám, že nepletu ten Soul. Ale mám, mám pocit, že jo, a že Jackie tam jako loňský šampion v Lateartu byl a soutěž v Lateartu. Mm, ok. Takže tam, tam to nějak datově nevycházelo. My už jsme to jednou řešili i ohledně toho Coffee Good Spirits. Jarda taky si mohl zvolit, jestli někam nebo někam. já už nevím. Nebudu se do toho zamotávat. <laughs> ok. Je to kvůli toho, že vlastně datum toho českého šampionátu nějak nevychází s tím Svěťákem. Takže tak. Ok, takže kluci takovéhle umístění. Já jsem si tady napsal takovou jednu kontroverzní věc. Já úplně nevím, jestli se do toho pouštět, jo. Ale jako Všichni víme, že Jarda Slámečka, 365 šálků kafe, že to dělá strašně dlouho, a Jarda se vždycky snažil uh, strašně moc vracet do té komunity. To znamená, vytvářet nějaký content, sdílet to na sociální sítě, tak nějak to spojovat, stmelovat, pořád něco vymýšlet, mm -hmm. uh, psát blogy. Já jsem se koukal na jeho YouTube, -ko, které jako je. Pěkně staré a má tam věci, mám pocit, už z roku 2014, 2015, kdy točil. To je prehistorie. Mm -hmm. Jeremy Challender tehdy v kafe Kolej tam připravoval svoje kafe, mám pocit, že z Brewers. Vlastně crazy věci. Tak Jarda samozřejmě v tom umí chodit. Byl účastník teďkom toho světového kola Coffee in Good Spirits, to znamená, že míchal kafe s alkoholem. A tím, že v tom umí chodit, tak si připravil tiskovou zprávu. Mm -hmm. Toho, co tam dělal, jak to dopadlo, jaké má z toho pocity, s jakým alkoholem pracoval a tak dále. Vlastně popsal veškeré to úsilí, které do toho vložil, rozeslal to, takže samozřejmě vyšlo dost článků o jeho účasti. Mm -hmm. A četl jsem nějaký takový jízlivý komentář na Facebooku, že je to strašně velké self-promo a že to strašně tlačí Arda a tak. A že ostatním šampionům se nedává tolik prostoru jako Herdovi. Mm -hmm. A právě si myslím, že pokud tenhle ten člověk to chce řešit, tak spíš by měl psát těm ostatním šampionům, kteří třeba ty tiskové zprávy neudělali, mm. protože myslím si, že sám ten soutěžící by měl podpořit to úsilí, ať už SCA, jednak druhá k to jeho vlastní úsilí, aby se to dozvěděla ta široká veřejnost. Jenom takhle můžeme zpropagovat ty soutěže. Jako to, že si to humble odsoutěžíme a pak řekneme někde na Instagramu v postu, že dopadl jsem takhle díky všem za podporu, je to trošku málo, pokud to chci posouvat. Řeknu, co si o tom myslíš. Přesně. Ty, Já za prvé hmm, je trošku triky, jako eh, soudit nějaký obecný pohled na základě pár komentářů, jako na, na Facebooku, protože ti největší hejtři se tam vždycky projeví a potom jako to trošku zkresluje tu reálnou situaci. Víš co? Eh, a druhý pohled je, že pokud. Jarda se dokázal odpromovat, dostat se skrze nějakou tiskovou zprávu do magazínu Edbars a a dalších článků, myslím si, že byla i v rádiu. Mm -hmm. Tak jako buďme za to rádi, že dostal svět výběrové kávy a a soutěží z výběrové kávy do nějaké širší veřejnosti, to je super. O to se všichni snažíme posledních nevím, 20 let. No, Bláho. <laughs> My dva možná Důchod se <laughs> tady vzpomíná na staré časy. Ale jo, mně to přijde skvěle, jako to mi přijde úspěch, že byl schopný vlastně dostat se do rády a dostat se do barového magazínu, takže s kávou, s kávou soutěží. Super, jako dobrá práce a měla by to být inspirace pro další lidi, kteří soutěží, protože to si myslím, že je jedna z kladných věcí z těch soutěží, odpromovat ten svět té výběrové kávy, dostat to, dostat to mezi lidi, kteří třeba nejsou z toho odvětví. Hmm. Jo, já si myslím, že i z minulosti tady máme spoustu jako pozitivních příkladů, jako Martin Hudák, Slovák, který už tehdy jako připravoval kafe a nebo primárně míchané drinky v zahraničí, ale měl obrovský úspěch, je to světový šampion na Coffee Good Spirits. Taky měl obří promo, dokázal z toho vytěžit i nějaké produkty, které prodává, takže má biznis na tom postavený. Rasty Kasár, taky zhodou koností Slovák, který je zase dalším šampionem. Myslím si, že asi bychom měli tlačit lidi, kteří to promo neumí, než spíš sahazovat lidi, kteří to promo umí. Takže přesně. Takže přesně. asi tak. Ale vlastně Jardu jsme měli i v jednom z našich videí na YouTube. My jsme s Hinkem točili pro Outly. Jejich launch party, aplikace Hey Barista. Udělali jsme takové asi neúplně funny, když ten záměr měl být udělat to funny, to video, ale trošku cringe. Ale koukněte, udíte. Dělal jsem tam nějaký quiz um, mezi většinou, mezi pražskou baristickou smetánkou, která se sešla ve Vila 63. Mm -hmm. Krásná kavárna Vila 63. Puh, jsem z toho byl úplně hotový. Mm -hmm. Což mimochodem, teď jenom dám malinko v tak teď si mi připomněl, že jsem byl v Brně pár dní zpátky a byl jsem v Rebelbínech, a tyjo, teď to nechci poplést, ale je to pobočka naproti, myslím si, dětské nemocnice. Mm -hmm, Mega hezká schodiště. Mm -hmm. Mega hezká kavárna, byla tam nějaká akce, pizza a pivko, tak mm -hmm. venku tam dělali lidi pizzu. Hrozně se mi tam líbilo ještě jsem nebyl, protože rebelové to otvírají jak nebežícím pásem <laughs> no, nestihl jsem prostě tolik nových věcí, ale šlapu do toho hezky tak doporučuji, jako krásná kavárna dlouho se mi nikde tak tak moc nelíbilo posíláme pozdravy do Brna posíláme a ty pozdraví. jsi s ním i kapoval, ne? já jsem s ním aj kapoval, jo, jo jsou jedni z zákazníků a super spolupráce jako sen každého importéra řeknu úplně upřímně, mají krásné plánování, vědí, co chtějí, v jaké cenové hladině, takže hezká práce s nima. OK. Ja. Co ta naše slavná kofermentace? To, kolem toho už asi nebudeme točit, ne? Asi ne. Řekli jsme všechno, všechno, co jsme chtěli. Všechno, co jsme chtěli, ono se to posouvá, je to vlastním životem. Jak jsem říkal, měl jsem možnost zeptat se samotného farmáře, co to dělá. Vyšlo i spoustu názorů od posledně a pojďme se k tomu vrátit třeba za nějaký další čas. Jsou i nějaké články, jeden z dobrých, který se mi líbí, je na, myslím si, Inteligencia Coffee, mm -hmm. blog post, tak to poručuji přečíst, Ten, s tímhle názorem se stotožňuju. Když to hodně, hodně zjednoduším, tak je to prostě, že my tady s privilegovaní bílý evropští muži bychom neměli diktovat, co mají dělat farmáři v Kolumbii. Na jednu stranu si myslím, že všichni, kdo se toho řetězce účastní, tak by do toho měli mít možnost mluvit. Na druhou stranu souhlasím s tím, že by to neměl být diktát. Ale to je, to je téma obrovské na, na dlouho, takže to je jenom taková vsuvka. A taky se potom můžeme dostat k Brewers Cupu. Ok, tak to hned, to vypálil, dobře dobře, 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 Já jenom který? řeknu z mé pozice, promiň, Aha. já jsem si vždycky s tebe dělal srandu, že ty jsi kofermentační evangelista. že tady. To právě, to právě nechci, nechci se tam dostat do té pozice, ale povídej. Ale v těch podcastech, ve kterých jsme už mluvili o kofermentaci, tak já jsem byl ten proti a ty jsi byl ten, který říká, nejsem proti, pokud je to správně komunikované. Bezkratce. Mm -hmm. Spousta lidí si na základě toho vytvořila, nebo ne na základě toho, samozřejmě na, na základě svého uvážení si vytvořili názor, ale třeba ho s námi sdíleli. A teď jsme vlastně seděli v kavárně a ptali jsme se uh, Vlada uskova Uziho, možná někdo budete znát, taky ostravský barista šikovný. Um, Který tedyž... má teď na starosti pražení v Typice. Jo. A to mimochodem je taky moc hezká kavárna v Praze. A otevřeli taky nějakou novou pobočku. A tam jsem byl a to je moc pěkná. V Holešovicích, myslím? Může být. Nahoře? Možná. Hm. Myslím, že Holešovice. A jo, typika je krásná. <laughs> Snídaně, branče, kafe. Krásný design. Ale co jsem chtěl říct. My jsme ho potkali teď v Ostravě na kafi a ptali jsme se, jestli má nějaké téma, které by nám hodilo do diskuze. Tak říkal, že má pocit, že se nám trošku vrací um, ten kávový fašismus. Já jsem říkal, že tím pádem to můžeme nazvat kávový neofašismus, který se nám vrací jako bumerang po nějaké, čas, po nějaké, době. A vlastně jsme společně asi usoudili, že ty kofermentace můžou být tou příčinou, proč zase lidi se hádají a dělí se na dva tábory, na větší puristy a na lidi, kteří jsou jako liberálnější, otevřenější tomu um, novým experimentům. A vlastně začal jsem o tom mluvit, protože jsem chtěl říct, že mě trošičku taháš vlastně na svoji stranu. Ok. Něknu. Pomalu konvertuješ hmm. k mému náboženství. Pomalinku. Ne, ale já jsem to říkal už několikrát. Já bych strašně rád, aby to zůstalo jako malý zlomek kávového odvětví, aby se tam neutápěly velké množství kvalitních třešní, které by mohly být zpracované nějakou konzervativnější metodou, nebo tak, ať prostě cítíš tu třešeň, cítíš třeba tu fermentaci a ten teroár, ale, ale ať se tam prostě neutápí velké množství kvalitních třešní, kvalitní kávy, ale zároveň chápu pozici tohohle na kávém trhu a myslím si, že to tam má místo. Ale byl bych rád, aby to zůstalo jako malé procento z celé produkce. OK. Když už jsme u té kofermentace, už nechci se kolem toho moc točit, ale udělal jsem si tady poznámku, že kluci z Candy Cane mají vlastní podcast, což asi všichni víte, dělají ho už relativně dlouho. Uh, nespomenu si teď na jméno, ale měli tam člověka z Nordic Jamie. Approach. Jamie z Jamie, Nordic Approach. Vím, že v titulku byla zmíněná jako fermentace, víme proč, uh, ale ještě jsem to nedoposlouchal, takže vlastně nevím, co k tomu řekl. Ale každopádně, si vás to zajímá, jak má na to třeba názor člověk z jiné firmy, než Jonáš, tak klidně skočte si poslechnout podcast od kluků, mají ho taky na YouTube i na podcastových platformách. A napsal jsem si tady, že když už teda budeme zmiňovat Candy Cane, tak zmíním Pikolu. Jirka Gisel dělá taky podcast. My jsme tam vlastně s Hinkem byli hosté ještě předtím, než jsme tohle to všechno na ten YouTubeový cirkus začali dělat. Tam jsme říkali nějakou naši vizi. Já jsem to od té doby neslyšel a půjdu si to asi poslechnout zpětně, abych si vlastně zhodnotil, co jsme říkali a jestli se to vyplnilo nebo ne. Já jenom si pamatuju, že Hinja tam řekl, že budeme dělat i obsah za, za paywall, což musím to s ním probrat, ale zatím jsem v názoru, že spíš ne, ale uvidíme. Nebo vlastně jo, ale trošku jinou formou, než jsme zamýšleli. Ty kurzy a tak. Okay. A vlastně v Pikole, v podcastu, byl teďkom Peťa vlastně z, z Fathers. Jo, já jen doplním, že Candy Cane, Jamieho jsem doposlouchal, přijde mi to fajn, byly tam zajímavé informace a Jamie vypadá jako velký sympatiák, takže se to poslouchalo jako fajn. Father jsem poslouchal zrovna včera a to bylo taky fajn, taky jako zajímavá cesta. Co do okolností, já jsem taky byl u Jirky Pikoli v podcastu. Jasně, takže, jasně, OK. <laughs> takže se to tak protáčí všechno. A jo, moc příjemné, doporučuji taky. Všichni se tu recyklujeme navzájem, no tak. No ale tak ty jsi řekl teda Brewers. Co si tím chtěl říct? Tak to už jsme, trošku jsme to jo, nalomili, ne? S prvním. Myslím, že jo. Já už tak. si bohužel nepamatuju, co všechno jsme probírali, ale říkali jsme, že chceš soutěžit. OK, tak uh, to už se děje. Už se to děje, že jako z toho nemůžu vycouvat, <laughs> protože už je to v pohybu, takže na příští uh, Brewers Cup český du. Jakmile vyhodí přihlášky, tak se přihlašuju. Už to začínám řešit poměrně uh, intenzivně, ale otázkou je, jak moc to tady chceme otevřít a nebo jak moc chceme udělat teaser na to, co vlastně máme v plánu připravit. Možná ty můžeš popsat, uh, jaký bychom z toho chtěli udělat výstup. Videovýstup. <laughs> ne, říkali jsme, ty si vlastně říkal, že by, že si chtěla, ti s tím pomůžu. Já jsem se divil, pak jsme si to jako vyříkali, že jako, mh, nějaká forma tréninku a prostě pošerovat ty zkušenosti. To byla vlastně historicky moje myšlenka, že bych chtěl udělat nějakou platformu, kde by se mohlo pomáhat mh, soutěžícím, kteří jdou třeba poprvé, nebo chtějí jako sdílet zkušenosti, učit se od těch, co už soutěžili. Mm -hmm. Mám to pořád v hlavě. Ty budeš vlastně takový pokusný králík. Mm -hmm. Zkusíme, z čeho všeho jsme schopni, jako kolik lidí třeba se na tom by i chtělo podílet ostatních, nechtěl bych to stavit jako jenom na nás mm -hmm. A my jsme vlastně říkali, že na základě toho chceme udělat nějaký content, který by to mapoval, což už jsme se dohodli, že teda vytvoříme trošku delší formát videa, možná pojatý více dokumentárně, mm -hmm. uvidíme prostě přirozeně, jak to vyplyne a už začínáme tvořit, abychom měli časozběr, aby to nebylo nějaké jedno nastageované video, ale aby jsme měli ten vývoj, u mě čekám možná i nějaký ten názorový vývoj, mm -hmm. Um, u tebe prostě ukázat to, co to znamená připravovat se na soutěž? Kam se posuneš od nějakého dne číslo jedna až po den číslo. Nevím, kolik nám zbývá času do Brewer českého, ale je to půl roku, dejme tomu, mm -hmm. možná trochu víc. A to bychom chtěli zmapovat, udělat z toho content, nějaké záživnější video na YouTube, trošku pracovat i s nějakou dynamikou toho videa, aby to bylo lehce dramatické a tak. A bez ohledu na to, jaký bude výsledek, tak si myslím, že mapování toho, co to obnáší, je asi důležitější. Přesně tak, já se na to strašně těším a vlastně sám ještě pořádně nevím, co to obnáší, protože na Brůž jsem byl jednou, brutální <laughs> punk nevím, jestli si to pamatuješ já jsem ti nedávno posílal tu fotku jo, jo, dokonce je to na Instagramu je tam napsané filtru jako Jonáš <laughs> šestý mám pocit, že jsi skončil myslím, že pátý oh sorry, pátý <laughs> úplně jako nějak speciálním kafem poměrně levnou rvandou podle mě, protože v té době nebyl budget na, na soutěžní kávy můj recept byl takový, že jsem ve 60 zalil jednou, pak jsem vzal to kafe a nalil jsem to znova nahoru na to kafe, takže jsem to dvakrát přelil. Eee, samozřejmě jsem judgeům vysvětlil, že to je nejlepší kafe na světě. Oni mi potom v debriefu řekli, že to bylo jako klasické kafe. Ještě jsem jim vysvětloval, že když to... To byly úplně začátky Já jsem vysvětloval, že jsem to upražil tak, aby jako ten povrch byl tmavší, <laughs> povrch byl tmavší, vnitřek světlejší a že to je lepší, protože to vytváří komplexnější chuť. Což nedává smysl, je to úplná hloupost. Takže underdeveloped roast, obhájce, evangelista tady, underdeveloped roastu. <laughs> Takže úplný punk, ale protože jsem měl relativně OK popsané chutě a byl jsem technicky precizní, nevím, jak jsem to zvládl s tímhle receptem, ale TDS jsem měl třeba úplně stejné na 0,1 bodu, tak, tak prostě jsem měl dobré body, no. <laughs> to se v té době ještě měřil TDS, no, měl, musel si mít všechny šálky vlastně stejné přiměření, to už se dneska nedělá. Um, já jsem k tomu něco chtěl říct, já jsem zapomněl. No, uh, je z toho videozáznam, mm -hmm musíme to dát do toho dokumentu. Myslím to si prostě. že jo, myslím si že jo, protože ty jsi to točil a pak jsme to dávali na Facebook coffee Gaucher. Jo, to... To, bylo, to bylo krátké období, kdy my jsme pracovali spolu, ne? 2, 17, nebo 16. Mm -hmm. A pamatuju si, jak jsme trénovali u vás doma na kořím jak jsi to tam prezentoval, každá váha jiná, <laughs> každý brůr podle mě jiný jako úplný punk. Jo, jo, A to tehdy vyhrála Petra Střelecka, jestli se nepletu. Tak to bych kecal. Ale těla do borku mám pocit. Je to možné. Je to možné. A tam dokonce dělali to, to dneska hodně frčí na soutěžích, možná byli taky jedni z prvních, kteří to dělali. I když to dělali trošku způsobem, na kterým jsem kroutil hlavou, že jsem si říkal, ty, jestli jim to stojí za to dávat tolik úsilí do toho, že vlastně odstraňovali šafy pryč mm -hmm. z kafe. Ale dělali to tak, možná to bylo z důvodu, aby jim to kafe jako méně oxidovalo, že ho jenom nožem rozlomili na dvě půlky a vytáhli z toho ten šaf ven. Mm -hmm. Jinak normálně se to dělá tak, že nameleš na hrubo, vyfoukáš šafy a nameleš znova na hrubost, kterou chceš. Což ale znamená, že vytvoříš trošku více fines, protože to kafe se... je déle jako by v procesu toho mletí, které mm -hmm. vytváří prostě fines už ze své podstaty. A tím, že oni to rozlomili jenom opravdu na dva velké kousky, možná tohle to nemuseli vůbec řešit. takže... A vím, že tam původní myšlenka taky nějak přicházela od Jeremyho Chalendra. Což pokud nevíte, tak byl původně spolumajitel s Gwillymem Daviesem Prvroku. Jedna z nejslavnějších kaváren v, v Londýně. Na takového králíčka v logu určitě budete vědět. Za okolností, řekl bych, tak dva měsíce zpátky jsem byl. Prvroku. Krátký výlet do Londýna a jsem se, no. Dál jsem si jenom jako kafe to go, nestihali jsme, ale chtěl jsem se tam zastavit, no. Dostal jsem dobré kafe. Tak jenom, aby ten příběh byl kompletní, ať to necháme jenom tak, tak teď už od nich tu kavárnu odkoupil uh, James Hoffman. Uh -huh. Je to vlastně kavárna uh, Square mile, takže asi jsi měl kafe od Square Mile, i když vím, že tam jsou nějaké ostatní pražírny, vím, že Underdog. Měl jsem nějakou jinou pražírnu, nespomenu si jakou, ale nebyl to Square Mile. Já ale byl jsem, tam i Square Mile. Jo, já jsem řekl Underdog, myslel jsem Naughty Dog od Gvila mm -hmm. mm, já jsem se teď zase pustil do něčeho, co nevím stoprocentně, takže nevím, jestli James Hoffman má třeba 100% kavárny, jestli tam třeba Gvil nezůstal nějakou částí, nebo mají dobré vztahy, proto tam jsem viděl na Instagramu, že servírují Naughty Dog, to nevím. Ale každopádně Jeremy Chalender se vrátil do Austrálie, protože on je původně Australan a vím, že pracoval pro Barista Hustle, což je zase uskupení lidí, nadšenců kolem Meta Pergra, uh -huh. právě Jeremyho. Barista hastel kurzy online asi znáte, největší legenda podle mě na, na baristické scéně. Hmm. Oni mají takový vlastně jako baristický vesmír, ne? Já nevím přesně, jak to funguje, jestli si tam kupuješ nějaký subscription anebo... Jo? Ty si koupíš subscription a vlastně se ti odemkne mm, knihovna všech těch kurzů. Hmm. A ty to procházíš. Ale to je, to je takové kvantum informací, to je šílené. A vím, že v Česku mám pocit, že Nordbeans dělají podle těchto těch jejich podkladů, tak dělají barista hustle kurzy. Jo, dělají. Dělají a nevím úplně přesně, jak to funguje. Dobrý námět třeba udělat rozhovor s Kubou z Nordbeans nebo s někým jiným, kdo to tam vede. že vlastně oni, ti baristi se musí aj připravovat na ty baristy, ha, barista hustle zkoušky. A jako já jsem z tam teď byl u Nordbeans pár dní zpátky a měli tam nějaké baristy, které tam zrovna pucovali a vypadalo to jako, že je docela hlídají, no? takže asi budou mít dobré lidi, vycepované. Ne, Teď jsem měl náběh na záchvat smíchu, pro mě, protože Proč? Kuba Smolka, já jsem se teď dozvěděl, co znamená Smolka, víš, před pár dny. Co to znamená? Nechci to říkat do podcastu, ale byli jsme v porodnici a tam jsem se, se dozvěděl, co znamená Smolka. Jsem to nikdy nevěděl, Googlici. to pak musím Kubovi říct. On to asi už slyšel milionkrát, ale tak to jenom jenom tak. Kuba Smolka byl taky v našem videu s Outlip. Lounge party. Cool. Můžu dát malou vsuvku? Pojď. Co jsi dělal v porodnici? <laughs> Rodil jsem. <laughs> <laughs> tak Nebo, ještě zpětně gratuluju. Díky moc. Žena rodila a máme synátora. Malý Pár Tausik. Dní. Malý von Tausik, no. Je na světě. Takže... Takže pokud jsem v posledních dnech neodpovídal, nereagoval, tak se omlouvám, byl jsem úplně mimo. Bylo to intenzivní. Ve Už jsi dospal? Směrech. Už jsem dospal. No. Myslím si, že takhle, kolik jsem toho nabrečil za poslední čtyři dny, tak jsem snad nabrečil naposledy v dětství. Je to jako emoční horská dráha, ale je to, je to krásné. Tak gratuluju a díky díky zdraví. Díky. díky. Paní Aysin. <laughs> Jo, navážem. Co tam máš dál? Až se tu rozbřeším. <laughs> um, co tam mám dál? Hele, Clash. Mm, Můžem to, to zmínit. O tom vlastně já skoro nic nevím, jenom jsem zaznamenal to skrze tu soutěž, malinko jsem si pročet něco, ale popiš, co to je. Já, Mysl... já si myslím, že to je něco jako Crash the Rush. Uh -huh, což je formát La uh -huh. Takový víc funny formát který je založený na tom, že skupina baristů dostane nějak velkou objednávku a kdo se s tou objednávkou vypořádá líp a rychleji, tak vyhrává. Toto je, my jsme se vlastně k tomu dostali, protože to organizuje náš kamarád Matěj Flosner, který má kavárnu tady v Ostravě, prodává kávovary, dělá cateringy a tak. A my jsme mu dělali reklamu, natáčeli jsme s mezinkem. možná někdo viděl, je to vlastně v tom, v tom giveaway videu, je ta, je ta reklama vložená, takže tam jsme si zkoušeli trošku hranější formát. A... Nevím, jaký z toho má pocit Hyňa, ten se tady směje na gauči, ale... Pokud byste někdo chtěli nějakou reklamu, nás to strašně baví. Víme, že to ještě není úplně na nějaké úrovni, prostě abychom se tím mohli chlubit nebo něco, ale jako jsme s tím relativně spokojení, ten nápad nějaký tam je. Myšlenka byla taková, že pokud někdo pokud se někomu úplně nelíbí ten formát oficiálních SCA soutěží, je to moc stresující, stojí to moc peněz, připravuješ se dlouho, tak pro mě je přesně na ten formát. Uh -huh. Protože to je vlastně formát, a to byla i podstata té reklamy, tam to mělo zaznít, na který se nemusíš připravovat. Protože ty trénuješ tím, že pracuješ v kavárně. Uh -huh. Takže dostaneš tam, všichni dostanou stejné kafe, a jde o to nastavit co nejlepší espresso, obhájit si ho, popsat ho, Děláš to ve dvojci, takže můžeš si vzít parťáka, můžete se na tom zhodnout, máte nějaký čas na přípravu, kdy si to můžete odzkoušet, a v tom soutěžním čase už si tu práci můžete rozvrhnout. Takže jeden se může starat jako kdyby o zákazníky, to jsou tři porodci, senzoričtí, a ten druhý může dělat to kafe. Takže to může jako simulovat práci v kavárně. Jeden na obsluze, druhý za kávovarem, takže espresso si nastavíš. Je tam spolupráce s Milbokem, to znamená koncentrované mléko a vytváříš mléčný nápoj libovolné velikosti, libovolný poměr s milbokem. Mm -hmm. A třetí věc je, že tam budou alkoholy od štoku a musíš udělat alkodrink s espresem, aby byl dobrý, vybalancovaný, takže je tam trochu trochu toho, o co se vlastně snaží téměř každá kavárna. Mm -hmm. Mít aspoň jeden, dva drinky, které jsou alko s kafem. Já sice toho nejsem úplně fanoušek, Někdo se mě ptal, jestli někdy bych si zkusil Coffee Good Spirits, tak někdy bych si to neskusil, protože jednak nejsem pe do alkoholu a druhák, nevím. Ale druhák... formát super, to se mi hrozně líbí. Jakože to je fakt čistý skill toho baristy. Yep. Neza, ne, nezasahuje do toho nic, jako jaký mají rozpočet, jak, jak dobré vybrali kafe, ale fakt jako čistá, čistá dovednost. Tak to se mi líbí super. Tak možná Říkal jsem, mi, my myslím, že pro soutěžící už je to plné, ale i divácky to bude super, ne? A předpokládám, že tam bude i nějaký DJ drinky. Jo, má to být koncipované jako party. Já jsem se ptal Matěje před pár dny, jak to, jak to, dopadlo, tak říkal, že mají vyprodáno. Mm -hmm. Co se týče té soutěžní účasti, mm -hmm. nevím teď přesně, kolik je tam dvojic, ale je to prostě full. Pokud byste ale jako měli stále zájem, tak určitě napište možná nějaké místo pro náhradníky by se našlo. Nevím, jak to mají vymyšlené. A nebo to může být samozřejmě lákadlo na příští rok. Pokud byste se na to chtěli přijít podívat, tak je to 10.8., bude to v Ostravě, bude to v dolní oblasti Vítkovic, tam, kde probíhají Colors of Ostrava. A bude to v Brighausu, což je takový jako pěkný prostor, ostraváci asi znají, přespolní by prostě viděli. Super. A bude to prostě odpolední party s takovou jako sranda soutěží a s, s party večer. Cool, tak to mě mrzí, že to prošvihnu ale zní to dobře. Doufám, že vydáme podcast ještě před tím, než to bude. Já myslím, promuji. že jo, jo. Co? My nemáme skoro nic přetočené na YouTube, máme teď trošku skluz. takže asi podcast bude vycházet pár dní potom, co to natočíme. Myslím, že my natáčíme. Pardon? A nestříháme. Nestříháme. Hmm. Ale Hyně já to nemá rád, když řekneš, že podcast vlastně není žádná práce. <laughs> já si říkám, ještě dneska to udělám. Jo, já říká, udělám to dneska a já za týden mu píšu, kamo, tak musíme to vydat. Klasika. No, takže, takže doporučuju. Já obecně mám kávové akce hrozně rád, samozřejmě, protože jsem hodně v té, v té komunitě a tak se všichni vzájemně známe, tak vždycky vidíš spoustu známých, ale přijde mi, že to je jedna z velkých dominant tohle odvětví kávového je ta, ta komunita, Přijde mi hrozně fajn. Jasně. A všichni se tak jako respektujou, a, a nejsou tam moc nějaké jako konkurenční boje, tak doporučuju. Kávové akce jsou fajn vždycky. Jo, Mati to chtěl dělat, protože on vlastně sám není fanoušek těch oficiálních soutěží. Uh -huh. Což já třeba upřímně s tím nesoutiž, nesouhlasím, uh -huh. asi protože jsem soutěžil, ale jako přijde mi, že je fajn i ta klasická soutěž. Proč se změneš? Nej, ne, tam na mě dělá nějaké posunky. Snažil jsem se to vidět. Díky, díky, díky. Nevydržel jsem to. Um, nevím, co jsem chtěl říct, kámo. Ale samozřejmě si uvědomuji, že jsou baristi, kteří nechtějí podstupovat ten stres, nemají na to čas v rámci práce. Toto jsou super formáty na to, aby si to vyzkoušeli. Hmm tak máme Barista Cup, že? Ten jsme už promovali minulé. Mm, Coffee League třeba je hodně podobná tomuhle tomu stylu. Coffee Masters mm -hmm. jsou taky. Ty jsou možná ještě trošičku víc, protože tam je více věcí, které musíš v rámci té soutěže udělat. Ale vlastně ten princip, že přijdeš bez přípravy a ukážeš, co umíš, je prostě super. Jo, myslím si, že jo, teď si mi vlastně nahrál Barista League, je hodně, hodně podobná, ne? Hodně podobný koncept tomu kafein, kleshy. A ještě jedna soutěž, která proběhla, ať už máme ty soutěže z krku. Uh, Aeropress Championship hmm. český. Možná jsi slyšel písničku Czech Aeropress Championship? Neslyšel jsi? Pak oh, tě yeah. tím. <laughs> Přijďte k nám na kávu, všechny slavíme. Taková vtipná záležitost, já jsem se vlastně nikoho na to neptal, ale mám pocit, že je to AI vygenerovaný song o českém aeropresu mm -hmm. a je to sranda. Hey, pak No to tak to mi je už něco jako, to mi něco připomíná. Ok, pustíme si pak. A byly uh, re tři regionální kola, mm -hmm. nebyl jsem tam, nestíhal jsem zrovna v tom období, kdy to probíhalo, takže nedokážu teď přesně říct ty tam města, kde to bylo. Finále bylo v Liberci, to je asi... Týden, stará záležitost od dneška, co natáčíme. Um, kouknu se do poznámek, ať jména, protože já mám vždycky problém s těmi jmény. Uh, Jirka Chabera vyhrál z Brna, uh -huh. takže bude reprezentovat Česko v, v Lisabonu, uh -huh. Portugalsku. Je to, mám pocit, poslední týden v září. Uh -huh. A druhá byla Daria Egorov, která dneska dělala kafe v Lajce, tady v Ostravské kavárně. Takže my jsme vlastně v jednom z těch podcastů zmiňovali, že nám přijde, že tady v Ostravě už není taková ta um, to nadšení mezi těmi mladými baristy, kteří by jednak chtěli soutěžit, druhá se účastnit nějakého toho kávového dění. Hmm. Teď, poslední rok, mám pocit, že to jde nahoru. Takže tíhletí mladěši chodí na soutěže, dobrovolníčí v SCAčce, spousta lidí tady kolem Schurhausu, třeba kolem Filipa Šturce, se kterým jsme taky dělali rozhovor na, na našem kanále mm -hmm. z Baristy roku. A jenom jsem to chtěl zmínit, ať, ať nezůstaneme, ať tam nevýsvětlují ta křivda, že jsme řekli, že ti mladí už proto nemají zápal, protože mají a spousta z nich chce soutěžit i tady na tom kafín klešu, kleši i na barista kapu. To je super. Takže super. To je paráda. A třetí byla Angelika Hýblová, jenom ať to máme kompletní. A Aha. na svém Instagramu jsem udělal takový post, kde jsou ty soutěžní recepty. Vždycky, když udělám tuhle tu věc, tak to má největší úspěch na Instagramu. Lidi, lidi, jsou fascinovaní soutěžním receptem, jak si připravit to nejlepší kafe. To jsem chtěl říct. K tomu je to může? crazy. Ale máme ještě jednu věc, na kterou jsem si teď vzpomněl, k no. tomu portugalskému svěťáku, mm -hmm. tak tam se objevila taková kontroverze a docela jako hejt z portugalské strany k tomu, viděl jsi to? Viděl Že jsem vlastně to. Poprvé v historii svěťáku aeropresového to budou podporovat pražírny z jiné země, ne? Protože tam španělské pražírny. Jo, mám pocit, že se domluvili s nomádem uh -huh. z Barcelony uh -huh. na tom, aby dodalo soutěžní kafe do portugalského světového kola. A ozvala se komunita portugalských Pražičů, že to prostě cítí jako krivdu a že by to chtěli změnit. Ale vlastně nevím, jaký je ten výstup, že, že co, oni se jenom omluvili, nechali to tak, anebo je nějaká diskuze s Pražiči? Já taky nevím můžeme do toho zabřednout trošku více, můžeme jako to prostudovat, ale já řeknu jenom svůj pohled a já si myslím, že historicky, pokud to tak bylo a vždycky jako v té zemi, která to pořádala, tak brali lokální pražírny, tak nevidím důvod ke změně a vlastně se mi i osobně líbí ten koncept, že když to pořádá Portugalsko, tak by to měla být nějaká portugalská pražírna. To přijde fajn. Jo. No já teď přemýšlím nad jednou věcí, protože vlastně na ten národní úrovni někdo dostane tu licenci, aby tu soutěž provedl a já teď vlastně nevím, jestli ta světová úroveň, jestli putuje po těchto těch národních buňkách a vždycky jednou za rok jedna z nich udělá to světové kolo, anebo už je to potom OFICO, World Aeropress Championship, samostatná organizace, která nechá vlastně ty ostatní udělat ty národní kola a sama si potom zorganizuje ten světák. To je vlastně věc, kterou nevím, můžeme se klidně zeptat SCAčky tady české, která od tohoto roku, nebo už od loňského roku, od loňského roku, mm -hmm. tak pořádá český Aeropress, předtím to dělal třeba Double Shot, dělali to jako jiné brandy, vím, že Kuba Hartl kdysi, když jsem poprvé soutěžil, zase ho zmiňu. Čau Kubo? <laughs> kdy už bude to video se Spresem? Kuba Hartl bych chtěl něco udělat a pak se mi prostě neozývá, kdy budeme natáčet, no tak Kubo, Kubo, Ozvi se. On se mi ozval, ale prostě nemáme čas natočit video. Chtěl jsem říct, že, že vlastně nevím, kdo pořádá to světové kolo. Pokud by to pořádali ty národní buňky, tak mi přijde úplně logické, že si vyberou ty partnery lokální, se kterými vlastně spolupracují i na tom národním kole. Pokud to dělá světová organizace, tak chápu, že tam hraje možná nějaká politika trošku roli. Jasně, ale pokud historicky vždycky to spolupracovali tak bylo. s lokálníma, tak, tak by to tak mělo být. Prostě. Tak by to tak mělo být a hlavně mi to dává smysl, víš. když jsou v té zemi, tak vezmou někoho z té země, podpoří ho trošku. Strašně by se mi líbilo, kdybychom těm národním šampionům mohli vymýšlet i nějaké ty outfitové kolekce, tak jak to dělal Jan Černý teď s olympijským týmem českým. <laughs> Že by třeba mohli mít náš mleč. <laughs> <Ty oslý můstek. laughs> ne, to ne. To je moc, moc uh, troufá. Um, Sledová z to? Vůbec. Olimpijské župánky. Nad... župánky? Jo, župánky, uh, jo. Jako ve světě mají dobrý ohlas. A mě obecně se to taky docela líbilo. Vůbec mě to neurazilo. Kámo, když tam byly holinky z Alpin Pro... Tak nikdo neřekl ani půl slova, nikomu to nepřišlo divné, prostě, že Alpin pro tam dodává hlinky a nad Župánkem se, se všichni pohoršili. No. Hmm. Je to vtipné. Jako jsem teď trošku mimo české dění a, a kontroverze. Zavnímal jsem tohle, zavnímal jsem a, sochaře Černého a, a jeho vášky hmm. a, na Píljaku a jinak, jinak vlastně. jsem trošku mimo dění. Hele, ještě mi řekni, to jsme přeskočili, co kavárně v Kodani. Když jsi tam byl? Vím, že jsi byl v april. Byl jsem v april a to je tak jako skoro jediné, protože jsem nechodil úplně po kavárnách, tak jsem tam jenom čiloval, jedl dobré jídlo, byl u vody a byl jsem jenom v april. Dal jsem si kafe, potkal, potkal jsem tam Romana Nejedlého z Fifty Beans. Okay. <laughs> Fotil jsem si šálek a tak jako slyším z boku. No tak si to vyfotil, no. <laughs> co to je a Roman <laughs> Tak tam jsem dostal super kafe už si nespomenu ani, co to bylo, byla to nějaká gejša promita, ale jako čisté, skvěle připravené, precizní. Byl jsi v nové pobočce, no. Koukal jsem, že Patrik dělá spoustu i šampionátů, jakože Brewers, ale jenom s tím jeho překapávačem, s tím jeho driprem. Jo, on má vlastně nějaké April, April Cup, April Brewers Cup, kde mm. můžeš používat jenom ten jeho jo. překapávač April. No, ještě a co? zmíním, že Kodaň já osobně úplně miluju, když někoho potkám, kdo tam ještě nebyl, tak doporučuji, je to hrozně jako pěkné město, nádherná architektura, mám tam jednu oblíbenou kavárnu, která je u vody, takže si tam vezmeš dort a kafe nebo sklenku vína, jdeš si sednout jako na molo když chceš, tak můžeš skočit do vody, pak připlaveš zpátky, napiješ se kafe, takže idylka. Jsou tam aj zajímavé budovy, pěkné galerie, byli jsme vlastně v jedné galerii, kousek za městem. Jak se jmenuje? Nespomenu si. Je tam aj zajímavá čtvrtědna, která, kde se vlastně vytlačili takový skvoteři a takový alternativní lidi, Kristiánia, eh, tak to je taky zajímavé si projít, ale obecně jako kodaň mám moc rád. Tak doporučuji, kdo nebyl, tak si zajďte a všude tam je skvělé jídlo. Gastronomie je, to je tam perfektní. Je to tak. Kdybyste nemohli najít ubytko, tak se ozvěte. <laughs> Dělali jsme rozhovor vlastně s Šlachtovou taky jo. tady v Ostravském parku, když přijela Kodaně zpátky do Ostravy, tak jsme natáčeli... Teď nám tam někdo psal do komentářů, že se zpětně koukal na to video, že, že to bylo fajn. Taky to bylo takové víc lifestyleové kecání o tom, jaké to je žít v Kodani, srovnání s tím, jaké to je být barista v Kodani, v Coffee Collective, nebo v Česku. A když už jsem zmínil to Coffee Collective, vím, že jste tam měl jedno téma, které se jich týká. To je pravda, to je pravda. A to je no... Jdeme do toho hned, to je velké téma za mě a já bych do toho se chtěl ponořit ještě víc a teď jako kdykoliv mám příležitost, tak se ptám lidí z oboru, kteří jako se toho dotýkají a to je, když někdo otevřeně komunikuje rozdíl mezi C-Price na trhu a tím, co reálně zaplatili. Coffee Collective je jeden z příkladů, když si koupíš balíček kávy, Coffee Collective, tak tam máš uvedený C-Price, potom myslím, že nějakou aukční cenu, což většinou je jako dost podobné tomu C-Price a potom, co oni za to zaplatili. A je tam třeba rozdíl 1900%. Takže v podstatě komunikují, že zaplatili 19 krát víc, než je ta C-Price. Možná můžeš vysvětlit, co je C-Price? C-Price je vlastně cena kávy na komoditním trhu která se obchoduje na burze, to znamená, že je volatilní na spoustě, ovlivňuje spoustu faktorů. Je to trochu jiný princip obchodu, obchodu s kafem, než je vlastně běžný ve výběrové kávě, kde, když to hodně zjednodušíme, tak čím kvalitnější, tím vyšší cena. Vím, že to trošku kůlhá možná na obě dvě nohy, ale pro lidi, kteří se vůbec neorientují v nějaké cenotvorbě specialty, výběrové kávy na to 80 bodů, nebo prostě Někdo říká 83, někdo pět. tak ten C-Price je prostě postavený na jiných principech toho, jak se tvoří cenotvorba zelené kávy. Jo. Jasně, oni uvádí rozdíl mezi C-Price a tím, co platí z, oni za kafe, za výběrovku. Takže míchají vlastně trošku dvě věci, které oni spolu někdy souvisí, ale úplně spolu nesouvisí. Ale jenom promiň, chtěl jsem říct, že jsou vlastně i jedni z mála, kteří otevřeně komunikují ceny. Uh -huh. Jako tady v Česku třeba asi budou příklady pražíren, které komunikují cenu, kterou platí za kafe. Asi si teď z hlavy nespomenu. To ani nevím, jestli tady je takový příklad. Možná ne. Pokud no, máte nevím. pražírnu, určitě se asi známe a komunikujete otevřeně, kolik platíte za zelené kafe tak dejte určitě vědět, můžeme to probrat i v nějakém z dalších našich formátů, nemusí to být úplně podcast, můžeme klidně udělat nějaké video dedikované tomuhle tomu, ale chtěl jsem říct, že jsou i v rámci světa jedni z mála z těch, kteří vůbec uvádí cenu. Jo. Za prvé bych chtěl říct, že mi to přijde jako fajn, alespoň nějak s tímhletím tématem začít, jako otevřít té veřejnosti, že tam je nějaký rozdíl v té ceně, jaká se platí za to zrno a že vlastně tím trošku podtrhují, že jim na tom záleží. Na druhou stranu, nechci říkat, že to je greenwashing, to je jako hodně silné slovo, ale chtěl bych se zaměřit na tyhle ty věci, na, na to vlastně, jak různé pražírny různě komunikují jejich impact a co z toho je jako reálná informace, co reálně ovlivňuje nějakým způsobem farmáře a to kávé odvětví a co je spíš greenwashing. Tohleto téma, co jsem teď nakousl, jako komunikovat to, kolik jsem zaplatil kafe za kafe a to, kolik by za to zaplatil nějaký obrovský e, komoditní zákazník, nevím, dnes kafe, tak e, to má několik jako rovin a je to triky. prvé to, že plácnu Coffee Collective za nějaký lot zaplatilo 20 euro za kilo a sea price je 4 eura za kilo, neznamená, že oni přišli za tím farmářem a dali mu o 16 euro víc. Neznamená to, že oni vytvořili jako, nějakou obrovskou value na, na straně toho originu. Zaprvé, kdyby eh, to ten farmář neprodal jim, tak je poměrně pravděpodobné, že takovou kvalitu prodá někomu jinému, nějakému importérovi, a taky mu to prodá za mnohem vyšší cenu, než je ta C-Price, protože vyprodukoval kvalitní výběrovou kávu, někdo by to ochutnal a koupil by to od něho taky za vysokou cenu. Za druhé, C-Price je, doufám, že to řeknu správně, ale je to takzvaně Farmgate Price, což znamená, co dostane ten farmář. Jo? Příklad, mm -hmm. mám, mám zpracovatelský závod, někdo mi tam přinese třešně a já mu zaplatím tu si price. Ale ta cesta z farmy až do té pražírny obsahuje několik lidí na té cestě a těch několik lidí si vezme nějakou marži. Což znamená, něco zaplatím farmáři, něco zaplatím zpracovatelskému závodu, něco musím zaplatit někomu, kdo mi to e, přepraví, takže nějaký, nějaké přepravní společnosti. Něco e, zaplatím importérovi, co se postará třeba o veškerou byrokracii, a ve finále e, ten farmář dostane jenom zlomek tohohle té částky, co já jsem zaplatil. Takže pokud někdo komunikuje, C-Price jsou 4 eura, já jsem zaplatil 20, tak to neznamená, že ten farmář dostal 16 euro víc. Hmm. Ještě víc triky na tom je, že v každém originu je to úplně jinak funguje to úplně jinak. Takže já teď postupně se bavím s lidma, co mají na starosti sourcing z různých originů a zjišťuju, jak to vlastně je a mojím cílem je vytvořit si na to jako velký, ucelený názor a potom ideálně o tom natočit video i s pozvánkama, s nějakýma lidma, kteří k tomu mají co říct. Mm -hmm. Ve firmě mám holčinu, co se stará o Impact Department, tak ta určitě k tomu má co říct. Ty si zmiňoval klučinu z Brna? Mm -hmm. Coffee Heroes. Coffee Heroes, kteří se taky na tohle zaměřují. Ale co chci říct, tak je to strašně komplexní téma a nevím, jestli mi to vadí, ale přijde mi, že někdo trochu záměrně komunikuje, že místo 4 euro dostal farmář 20 a oni vytvořili celou tu hodnotu. Úplně to tak není. A není to tak, že firmy, ne, já nevím, jo, protože jsi mi to téma řekl až tady na místě, já jsem si k tomu nic nezjišťoval a mám o tom jenom takové jako povrchní povědomí, ale není to tak, že ty firmy, které uvádí tyhle ty ceny, tak nemůžou to teoreticky opravdu být ceny, které dostanou farmáři a ten zbytek nákladů, který jde na export, zpracování, skladování a tak, oni už počítají jako náklady prostě v rámci své firmy, že by si to dělali sami? Nevíme. Nemyslím si. Nemyslíš? Hmm, nemyslím si. Okay. Pojďme si to zjistit. Já se do toho chci fakt jako pustit hodně, Aha. ale nemyslím si. Myslím si, že komunikují, co zaplatili importérovi a jaká je C-price v té době. Ok. Super. Máme kolem sebe spoustu lidí, jako kteří nám k tomu asi řeknou víc. Nechceme vůbec nikoho provokovat k tomu, abyste nám psali, jste blbouni, říkáte blbosti. Spíš pojďme otevřít tu diskuzi, než abychom řekli, jak to je. A pojďme o tom mluvit prostě. Hmm. Máme tady spoustu lidí jako s firem s zeleným kafem, ty máš kolem sebe jako asi nejblíž ty lidi. Pojďme to s má pořešit a máme tak, jak si zmiňoval, potkal jsem se, asi si zase nemůžu vzpomenout na jeho jméno, vždycky jak nemám rád někoho zmiňovat, když neřeknu přesně jméno, ale jeho profil se jmenuje Coffee Heroes a on vlastně řeší spíš jako ty etické záležitosti za kafem. Hmm. Takže spíš to, jak komunikovat, aby to bylo eticky správné, Nevím, jestli úplně má vhled do přímo jako toho kávového biznisu se zeleným kafem, možná jo. Musím se s ním potkat nebo zavolat si. A plánovali jsme taky tím, že jsme se potkali na baristovi roku u umyvadla na záchodcích, tak jsme se tak nějak nadhodili, jestli spolu něco nevytvoříme, že by to bylo fajn, tak to bych určitě taky chtěl. Akorát ještě na to jsem neměl prostor, ale pokud to teď chceš začít řešit, i proto si novým členem, protože chceš přinášet takováhle témata a mi se to strašně líbí, tak, tak pojďme se do toho pustit. Je to běžná dlouhou trať, ale obecně bych se chtěl zaměřit na greenwashing v kávém odvětví, protože impact je teď velké téma. Někdo ho reálně dělá a někdo si na tom staví jenom pozornost. Já to zmíním, promiň. Okay. Pořád dlužíme ten B Corp, který s tím jako dost souvisí. Co kdybychom to vzali dohromady? Můžeme. Jo. jo. Aspoň částečně. Jo. Měli jsme tam prostě pod prvním podcastem otázku na, na B Corp, ať se do toho pustíme. My jsme v druhém podcastu zmiňovali, že ještě jsme to nezvládli, uděláme to v příštím, je příští, zase jsme to nezvládli, ale dáme to. Dáme to By bylo to. super, dlužíme to prostě. A bylo by to dobré video, si myslím, jako obecně zpracovat. na co si dát pozor a co je naopak super, co pražírny komunikují, kde ten impact reálně vytváří, a kde si jenom hřeju polivčičku. OK. Tak jo. Takže tak tam něco dál? To je za mě. Price. koukni do seznamu. Určitě máme. Já vím z hlavy. Já jenom jsem tak na tebe pokukoval, si dávám pauzu, ale já nepotřebuju. Já bych dal možná. Tak dáme pauzičku a vy to uvidíte jako střih. Já poprosím Hinka, aby nám tam hodil znělku. Ne teď live, klidně lež. <laughs> potom v postprodukci. <laughs> že mi to přišlo, že jsme tam měli ten střih, že kdyby tam byla znělka, bylo by to super. Tak uděláme si kafe, uděláme si to kafe, o kterém jsme mluvili, a pak se vrátíme tematicky k němu. Yes. Tak zatím. Ty jsi to vylil? Ty jsi vylil kofermentovanou gejšu do dřezu? Kámo, to nejsi moc evangelista. Můžeš musí vyspovídat. <tějí> <tějí> Ty vole, to voní. Já to dopiju. Když je to studené, je to OK. Pili jsme kofermentovanou gejšu, my jsme vlastně k tomu kafe nic neřekli, ale už nechcem kolem těch kofermentů se točit. Takže... No ale co teď máme za kafe? Teď uh máme Los Nogales, Nestor Lasso a jeho nový přístup k Dikafu. E, víš o tom víc? Já si myslím, že vlastně sugarcane se dělá tak, že z cukrové třtiny se extrahuje nějaký enzym. Ethylacetát. Ethylacetát, který potom na sebe váže ten kofein. A v tomhle případě oni ten ethylacetát dostanou z mosta. Je to tak? Což je džus z kávových třešní v podstatě? Ano. A s tím se to aj nějak fermentuje. Je to popsané, že extrahují cukry. Já jsem upřímně jako neskoumal přesně, co to znamená. Ani nevím, jestli to zveřejnili. Dost často jsem narazil na to, že vlastně i lidi, kteří soutěžili s jeho kafem, tak úplně přesně nevěděli, jako o co jde. Uh -huh. On tenhle ten princip používá i na kávy, které nejsou díkev a taky tam o těch cukrech mluví. Uh -huh. Upřímně nevím. Upřímně nevím, ale to kafe tady máme. Vlastně máme tady teď velké množství oslých můstků, které můžeme použít na to, proč to kafe máme. Jednak je to z Pražírny DAK, která sousedí s vaší firmou. Jo, DAK vlastně úzce s nima spolupracujeme, jejich Pražírna a showroom, který bohužel zavřeli pár týdnů zpátky, byl asi tak 20 sekund od mého kanclu. Oni zavřeli? Oni zavřeli, protože Přemýšlím, jestli už to je veřejná informace. Asi jo. Otevírají espresso bar v centru Amsterdamu. Okay. Návrhy vypadají moc pěkně, těším se na to moc. OK. A Dak byla jedna z pražíren, kolem kterých taky tak třeba tři čtvrtě roku zpátky zažili strašný boom, primárně na kofiu. Kofio tady vozilo jejich kafe a bylo tam hodně kofermentovaných věcí. A to byla taková první vlna, kdy to zaznamenal, přišlo takový ten jako koncový zákazník, který si nakupuje na e -shopu jenom kafe a nemá úplně ten, ten insight do toho. Jo. A vím, že tam bylo spousta diskuzí, kdy čeští baristi se vůči tomu už vyhrazovali v té době. Takže jako Duck má tu nabídku postavenou na těch hodně aromatických kávách. I když to není koferment, tak i tak to jsou extrémní fermentace. A, a no. tohle je jedna z nich. Já tam cítím třeba hodně i kořice. A takovou, takovou zajímavou džusovou texturu. Ale hmm. Hele, já už jsem dneska čisté, promiňte, kafe měl z Indonésie. Takže můžeme si dovolit už tyhle ty fermenty. <laughs> a vlastně před podcastem jsme byli na kafi v kavárně Lajka Žije. Už jsme zmiňovali novinka na ostravské kávové scéně, která servíruje jenom dak. A já se přimlouvám za to, aby měli více promítých káv od daku. Takhle veřejně. Což, což tak má. Hmm? Pro mě to bylo zajímavé, protože jsem se tady vrátil do Ostravy, zjistil jsem, že tady je nová kavárna, že servírujou dak. A vlastně, když jsem v Amsterdamu v kanclu tak dodáváme kafe Daku, chodíme k ním na návštěvu, protože jsou 20 sekund, tady přijedu, zajdu si do nové kavárny a tady Dak, tak se tak zajímavě uzavřel kruh. Zároveň tohle kafe, nepřímo asi tohle, on těch lotů dělá hodně, Nestor Laso z Los Nogales, skvělá kolumbijská farma, která dělá tenhle ten díkaf, tak ho použil Jarda Slámečka na Coffee in Good Spirits, a zároveň zase tohleto kafe, ale zřejmě ne, stejný lot, vyhrál letošní Brewers Cup v Americe. Je to historicky první bezkofeinové kafe, které vyhrálo kávou soutěž v přípravě kávy, takhle. Takže to ukazuje, jak skvělý je to lot a jak skvělá je to příprava, takže doporučuji. Neviděl jsem to ještě nikde jinde, teď vlastně si to můžete možná ještě koupit od Candy Cane, kteří to vydali, takže ti měli competition lot Losno Gales Díkav. Mm -hmm. Tohle to je, jak si říká od Daku. Jinde v Česku nejsem si jistý, jestli jsem to ještě někde viděl, ale zkuste ještě ulovit na Candy Cane e-shopu. Hele, holky z Chicas z Industries Brna, které se zabývají obchodováním se zeleným kafem, tak oni měli z Losnogales Nogales spoustu lotů a na českém brewer, slovinském v Liberci, Zase jsem dělal post, kde jsem zhrnoval, jaké kávy používali finalisté, mám pocit, nebo možná i všichni soutěžící, nejsem z jistý. Finalisté. Tak tam tři čtvrtina z nich měla Lozno hmm. Takže, ale tak dává to smysl, pokud někdo z Česka vozí tohleto kafe a máš přístup osobní k těm dodavatelům a ty kávy jsou dobré, jsou aromatické, jsou intenzivní, to, co potřebuješ na soutěž, tak vím, že Tomu Laca to měl, kluci z Beansmith, hmm, No, nevím, kdo dál teď z hlavy. <laughs> Možná i Vláďa Uskov, se kterým jsme se dneska potkali, mám pocit, že měl taky něco takového. Tak to bych kecal, to nevím. To je asi jedno. Každopádně jako loni tohleto, tyhle ty kávy zažili obrovský boom a šlo to vidět i na tom americkém Brewers, kde vyhrál mm, první místo. A vlastně nevím, jak dopadl na Svěťáku. To taky nevím. Hm. Nevadí. Každopádně no, neslyšel jsem o žádném díkefu, který by vyhrál světák. Mm, taky ne. Asi první a možná na dlouhou dobu poslední, těžko říct, mm -hmm. jestli někdo ještě zkusí. Štěstí. Hele, ale dává to smysl, protože já vždycky, když na cuppingu nebo na kurzech, když vysvětluju funkci, uh, funkci kofeinu, mm -hmm. tak uh, Jasně, kávovník produkuje kofein jako pesticid, aby se zbavil prostě hmyzu. To znamená, čím nižší nadmořská výška, ve které kafe roste, tím jsou menší rozdíly mezi teplotou přes den a teplotou v noci. To znamená, že je tam více hmyzu, který uh -huh. může napadat ty kávovníky. To znamená, kávy z nižších nadmořských výšek mají vyšší procento kofeinu obsažené. A to je ten důvod, proč robusta má daleko více kofeinu než arabika, protože arabika roste výš než robusta. Uh -huh. A proč ty nejvýše rostoucí arabiky jsou prostě jiné, jsou čistší, protože kofein znamená hořkou chuť. A když to kafe má méně kofeinu, nebo je to nějaká low kef odruda, která má přirozeně jako ještě nižší procento kofeinu, nebo je to. No, u toho decafu je to trošku komplikovanější. A když to jsou přirozeně odrudy, které mají nižší procento kofeinu, tak tam najednou odpadá taková ta, ta hořká část chuťového spektra. Mm -hmm. A já jsem vlastně na tomhle principu měl postavenou i prezentaci v Miláně na Světovém Brewers, kde jsem měl ne od růdu, ale druh kávovníku euginoides. Já už jsem to určitě zmiňoval i v tom našem podcastu, ale chci to říct v souvislosti s tím kofeinem, protože Eugenoides je vlastně druhová matka arabiky. Arabika vznikla kombinací robusty a euginoides. Mm -hmm. Robusta hodně kofeinu, euginoides strašně málo kofeinu. Někde mezi tím je arabika. Mm -hmm. Ale to je ten důvod, proč UGINOIDES uh, jsou strašně sladké, šťavnaté kávy, které nemají tu horčinku. OK, protože to nevyrovná tu sladkost, tu šťavnatost. Jo. Protože tak, jak ti funguje extrakce, že máš na začátku kyselost, potom sladkost, i když my už víme díky. Um, já se teď nemůžu vzpomenout, ještě To je no, Víme prostě díky vědcům z turistické univerzity. Uh, já se na to zaseknu. Víme, že vlastně sladkost v kafi není způsobená cukrem, ale jinými chemickými součininami, které nám připomínají sladkou chuť. Uhum. Ale kdybychom to zjednodušili na tři základní chuti, kyselost, sladkost, hořkost, takhle to jde postupně, když extrahujeme kafe A každá z těch jednotlivých chuťových složek má schopnost překrýt ty předchozí. A když tam máš jako nižší potenciál k tomu, aby se ti tam vytvořila ta hořkost, řekněme tomu jakkoliv. Tříslovina, taková hořká trpkost nebo vyloženě hořkost, ale taková ta klasická hořkost, co si lidi představí pod hořkostí, je tam spíš spražení, než, než, ta jako kdyby organická hořkost toho kafe je spíš taková natrpkla. Proto i spousta lidí si plete trpkost s hořkostí a vlastně nedokážou říct, jestli mají málo extrahované kafe nebo hodně. Mm -hmm. a někdy taky do toho zabředneme v rámci našich videí. Ale chtěl jsem říct, že pokud máš nižší potenciál k tomu, tam mít ten, tu uh, hořkou chuť hořkou část chuti kávového spektra, chutěhového spektra, tak tím je tam více akcentovaná ta sladkost. A pokud je tam acidita, což u eugenoides byl obrovský problém, že to kafe nemělo ani aciditu. Nemělo hořkost, ale nemělo aciditu. A najednou to bylo prostě taková plochá sladkost, nepříjemná. Si pamatuju, Vrát, že jsi mi dával nejmenuji. vlastně nějaký sample hodně dávno, ale teď jsem si na to vzpomněl a to bylo jak, jak nějaký jam mm -hmm. eh, ovocný. Yep. Extrémně sladké a i ta textura byla taková hmm. jako hodně hutná, hodně jamy. Yep. Hrozně zajímavé kafe. No ale vlastně Ugino je zažilo ten největší boom právě v Miláně i na, barist, na kategorii barista i na Brewers, protože tam jsem to měl já, já jsem tam skončil šestý, ale měl to tam i Matt Vinton, který vyhrál, měl taky UG. A potom první tři místa na baristovi bylo taky UG. Mm -hmm. A bylo to proto, že oni začali... Um, na farmě Inmaculáda, která v té době byla jediná, která pěstovala tohleto kafe, tak na to aplikovali karbonickou maceraci během zpracování. A to znamená, že se tam stojím dovolilo z toho vytáhnout aciditu. Mm -hmm. A najednou z Uginojdes, která chutnala jako sladká ovesná kaše, tak udělali kafe, které bylo šťavnaté a zároveň strašně sladké. Mm -hmm. Ale stejně jsem schytal od že to vlastně bylo absolutně nevybalancované, protože to bylo až moc sladké. Mm -hmm. A proto Medvin, ten, který to vyhrál, tak tohleto sladké Eugenoides kombinoval ještě s kafem, které mělo extrémní aciditu. Vím, že měl něco z Ekvádoru, už si nepamatuju přesně co, ale udělal krásný balans mezi kyselinkou a sladkostí a proto je vlastně světový šampion. A ty jsi to neblendoval, ty jsi měl, 50, ty jsi měl 100%. Já jsem měl 100% Eugene. Jo. jo. já si vlastně pamatuju, že potom si mi říkal, O tom Metovi, že to měl, on to měl 50-50. Nevím teď přesně ten poměr. Oni ještě dokonce blendovali různé rousty. Mm -hmm. Mu pomáhal Semkora, což je člověk, který se točí kolem uh, Ona Coffee v Austrálii, plus má nějaký vlastní biznis, plus je Someliér vína, takže on má jako obrovský background, se týče kafe i celkově chutí. A ten Metovi pomáhal se soutěžením, ale hlavně s deskriptory. Mm -hmm. A tam to šlo strašně vidět v backstage, my jsme se tam jako všichni kamarádili. Chlastali jsme tam v té době docela, mám pocit. To bylo takové zvláštní období, byl COVID, a tak mi, na, tak mi nějak přišlo, že nás to jist melilo, Prostě bylo to, bylo to moc fajn. A Med byl takový jediný, který se jako držel bokem a fakt se soustředili na to, ať mají 100% výkon a ladili tam ty deskriptory. Na nás to působilo špatně, ale je to světový šampion. Mm -hmm. Takže maximální fokus. Maximální fokus. No, vím, že do poslední chvíle tam ještě experimentovali s různými rousty, co jim bude nejlépe fungovat. Tam záleží, to budeme vlastně řešit spolu, ale záleží i na tom, jak dlouho je otevřený sáček, jak dlouho to je popražení, jak dlouho to budeš připravovat pomletí, To všechno hraje obrovskou roli na to, jak to bude chutnat. No. Já se na to brutálně těším. Fakt brutálně na tyhle ty drobnosti, jak vlastně si neuvědomuju ani kolik proměných tam vlastně a všechny musíme proskoumat. Hlavně já musím proskoumat. Yep. Já všechno chci mít tabulky, všechno chci mít prostě... Uhum. Fakt chci jako myslet na každý detail. Jsi tabulkový typ? Nebyl jsem, ale postupně se stávám. Ok. Ok. Snažím se. Hmm? Protože vím, jak prostě to ovlivňuje tvoji práci, a děláš cokoliv, jestli si to někde čmáraš do bločku, který zapomínáš a, a máš tam random poznámky, nebo jsi fakt organizovaný, tak jak strašně to zefektivní to, jakým způsobem funguješ. Nikdy jsem nebyl, ale hlavně teď, když jsem začal dělat s tím zeleným kafem, tak zjišťuju, jak je to jako jak je to super být organizovaný a v tabulkách a, a vlastně já bych se bez toho neobešel teď v práci. To věřím, jasně, to neunosíš v hlavě ani ty věci. Taky se na to strašně těším, protože mě to chybí. Já už jsem řekl, že už nechci soutěžit, takže jsem rád, že můžu být aspoň takhle u toho. Ale druhá, i když jsem soutěžil dvakrát na Svěťáku, tak až takhle systematický jsem nebyl. Uh -huh. bylo to V určitých věcech to bylo dost pocitové. Uh -huh. A vlastně, když jsem letěl do Austrálie, já vlastně nevím, kde bude příští světové kolo. To hraje taky obrovskou roli. Taky nevím. Já jsem chtěl mlít na Bentfoodu, uh -huh. a když jsem letěl do Melbourne, tak jsem se domluvil jako s místním distributorem Bentfoodu, že mi půjčí mlínek. A ten byl úplně jinak zajetý než ten můj tady, hmm. a mě to kompletně rozhodilo vlastně všechno. Mně se to úplně rozpadlo. Já hmm. jsem tam. Jeden večer jsem tam brečel na pokoji <laughs> já jsem myslel, že pojedu domů. kam To kafe Ty nechutnalo f... nijak. Jedna věc byl ten mlínek, a hmm. ještě to byla kombinace toho, že já jsem si míchal vlastní vodu hmm. na základě destilky, kterou jsem si tady kupoval. Všichni mě ubezpečovali, že v Austrálii se to běžně prodává v obchodě. Oni tomu říkají. Zero Water, mám pocit, nebo Aqua, Zero Aqua, Zero Aqua možná, což normálně v supermarketu, koupíš, ale je to, je to měkká voda, není to nulová voda, není to úplně jako destilovaná, to je jedno, jestli destilka nebo osmoza, prostě není to voda z nula TDS. A to mi po smíchání potom, já jsem používal Third wave Water, což jsou minerály, které už máš namíchané dopředu, ty to jenom rozpustíš ve vodě, vůbec to nefungovalo. Plus ten línek, já jsem strávil prostě dva dny nonstop na pokoji, kdy jsem jako ladil kafe. Ty fuckis, to byl extrém. Zbylo mi pár posledních gramů, já jsem si odložil, pokud bych náhodou postoupil do finále, tak ať mám ještě šanci to přechutnat a udělat to na té stage. A to byly poslední zrnka. Zbylo mi 13 gramů, ty jsem udělal moderátorům, protože mě poprosili, jestli bych jim to dal ochutnat. Já jsem jim to tam přinesl. Poslední zemka uh, toho kafe, to byla tedy uh, panamská gejša z Don Benji. Mm -hmm. Oni to nechali někde stát, ten, ten hrníček s tím kafem, a nějaký dobrovolník to uklidil, vylil to do kbelíku a odnesl to. <laughs> tak to bylo historicky poslední kus toho kafe, protože bylo dva roky v mražáku, že? Pak se to připravilo tam a už to už bylo posledních 13 gramů. Ty bláho. Tak to je divočinka. No, tak to naštěstí, aspoň tuhle tu proměnu mám vyřešenou, protože si myslím, že už jsem rozhodnutý, že půjdu s ručním mlínkem. OK. Snad. Jo, vlastně jo. Což říkat s čím, nebo ještě ne? Pracujem na, nějakém, na nějakých spolupracích. Jako můžu, můžu a zároveň poděkovat firmě Easy že se rozhodli mě podpořit na mojí cestě, takže jsem teď dostal ZP6 Special a začínám to testovat, začínám s tím brůvovat. Produkuje to extrémně čisté šálky. Až tak, že některým kávám to vyloženě nevyhovuje. Jo. Takže některým kávám to vyloženě škodí, jak, jak čisté to produkuje filtry. Jasný, no. Není to potom komplexní. Ten díkev, který jsme na tom mleli, tak chutná, chutná jinak. I když na něho aplikuju stejný recept, já vím, že mletí jsme střelili od oka, jo, ale. Pardon, chutná to jinak. Je to čistší, je to. Není to takové špinavé, takové prašné. Mně hodně to přišlo, tak jak ty jsi říkal, ta skořice v tom a nějaká taková čokoláda a fermentované ovoce z jiných mlínků. mi to přijde víc takové chewy, jakože máš pocit, že to můžeš kousat v puse to kafe. Toto je pořád, ale daleko čistší. Taky mi přijde takové skrné, že jak jsem to zkoušel na jiných mlíncích, tak to bylo přesně takové jako víc jamy. No? Cool, cool. No tak poslední věc, kterou k tomu řeknu, vlastně k té naší spolupráci na Brewers, že bych chtěl vytvořit nějaký jako takový muster, který by se potom aplikoval právě na tu moji myšlenku, že bychom udělali nějaký hub, který by podporoval soutěžící. Takhle si to otestujeme, co funguje, co nefunguje, uděláme k tomu nějaké podklady, nějaké principy si zajedeme. A pokud by někdo v budoucnu jako chtěl, chtěl pomoct, tak strašně rád bych byl to. Cool. Uvidíme, co to vygeneruje. Do toho nám vstupuje zelené zrno a spousta dalších věcí, ke kterým máš přístup ty. Jo. Můžeme vytvořit něco, co zase by mohlo pušnout prostě mladé lidi, kteří chtějí soutěžit. To mě baví. Ještě nechci úplně propálit, s čím budu a proč a, a jak, ale. Dostu, dostaneme se k tomu. Cool. Ale my jsme se k tomuhle tomu dostali od toho Rykafu a řekli hmm. jsme k němu všechno, co jsme chtěli. Mluvili jsme o Daku. ty si říkal, že Jarda s něčím takovým soutěžil. Přišlo Straš... s negále s dikafem dost možná jiný lot, než třeba jo. vyhrál Brewers Cup, než, nebo než třeba Madak, nebo no, ale s tou farmou a s tímhle s tohletou produktovou řadou. Jo. A mně se strašně líbila ta jeho myšlenka, že. On tam měl do té prezentace zakomponovanou jako myšlenku fine, dining, fine diningové restaurace a to, že si dáš prostě nějaké x chodové menu a večer si dáš po té večeři kafe s kofeinem, že to není úplně OK a málo kdo to chce. Uh -huh. A proto na základě toho vytvořil drinky a kafe, které si můžeš dát jako zakončení fine diningu, a je to bez kofeinu a je to propracované stejně jako to jídlo. Ta myšlenka byla super. Ta myšlenka je super, taky se mi to líbí. No, vlastně hmm. káva je nápoj, který piješ spíš jako ráno a odpoledne a alkoholické drinky jsou spíš něco, co piješ večera v noci, takže to spojení s DKFM je super. Já jsem tady jeden slavný ostravský bar oslovil loni, kdy se nám podařilo sehnat strašně dobrý DKF, a taky sugarcane, etylacetát byl strašně čistý a já jsem to kafe primárně prodával na filter, protože bylo fakt dobré na filtru, že si téměř si nepoznal, že je to decaf, což byl jako problém těch obyčejnějších káv zpracovaných dekofeinizací mm -hmm. libo volnou. Poslali mě s tím k šípku, že je to strašně neudržitelná záležitost jako dostávat kofein z kafe a že je to zbytečné a že vlastně si lidi moc vymýšlí jako koncoví zákazníci. A pokud chtějí pít e, míchané drinky s kafem, tak musí počítat s tím, že je to nakopné. To mm -hmm. jsem trošku narazil. <laughs> Ale taky hodně mi přijde, že obecně v té barové scéně chtějí jako tu hořkou chuť ne? já pracují s tím. Takže chtějí možná nějaké trochu konzervativnější kafe a aby tam ten kofein a ta hořkost z něho byla. Ale tak jak my vlastně řešíme u kvalitnějších restaurací. Že ti šéf, kuchaři starší se pořád přiklání k tomu italskému roustu, tak stejný pocit mám i z velkého množství barů, uh -huh. těch tradičních. Uh -huh. Jsou tady samozřejmě jako uh, ti, kteří k tomu přistupují moderněji, a to už vidíš i na té mixologii, že je to modernější, a zároveň do toho jako aplikují nebo implementují výběrové kafe. Uh -huh. A ti jsou spíš otevřenější prostě dikefů a různým zpracováním, že si vlastně uvědomují, to všechno, co se řeší na Coffee in Good Spirits a oni jsou schopni to aplikovat do provozu. Kávové drinky. Ale pořád barmanti, nebo větší část barmanů ti řekne, že je to jenom kafe, nemusíme to řešit. Tak pořád je to jako hodně níž segment mixologie kávy a alkoholu. Jsem strašně zvědavý na ten kafín clash, s čím vlastně přijdou řadoví baristi, jak namíchají prostě alkohol s kafem. To bude super. To je obří challenge. Doufám, že tam nebude mm, espresso gin tonic. Bych byl trošku sklaven. Možná bude taky. Možná. A když se udělá si... dobře, tak může být perfektní. Hmm. Teď si někomu zkazil plány. Jsem zvědavý na to, jak to zvládnu po tom, co dva roky jsem nebyl alkohol. Budeš judgeovat? Budu judgeovat. Kdo ještě bude judgeovat. A Ještě Pepe, mm -hmm. z Pepe Bakery z, z Ostravice. Ten vlastně kdysi soutěžil na Coffee in Good Spirits a je to člověk, který se teď hodně věnuje pivu, míchaným drinkům a zároveň má kavárnu, takže ten má být takové jako přemostění. Já tam jsem spíš na to kafe a je tam ještě slečna z Modré myši, což je tady jako taková nejslavnější, nejslavnější, bar na Stodolní ulici, ale vždycky to byl jeden z těch mála normálních podniků na Stodolní. Když jsi šel na Stodolní a šel si do myši, tak všichni řekli, jo, cool. A teď to vlastně, když si měli ještě jiní majitele, teď to mají zase jiní majitele a ti se podílí nějak na tom alkoholu, který tam bude mm -hmm. a je to vlastně slečna, která mm, míchá drinky, barmanka, takže ta tam bude asi primárně přes ty míchačky. Cool. Já vlastně jsem byl párkrát v Modré myši, ten majitel je můj kamarád, se kterým jsem občas jezdil na kole mm -hmm. a vždycky jsem tam dostal super drink, takže doporučujeme buď ostravákům, nebo lidem, kteří navštíví ostravu a budou chtít večer dobrý drink v příjemné atmosféře, tak Modrá Myš. A to jsi mi vlastně psal, že chce nějaké kávové pytle. Je to on, že? Jo. Jo, neozval se. <laughs> tak jo, tak to máme bez kofein. Um, čím navážeme? Já jsem ještě nedávno řešil uh, jednu takovou osobní věc, zdravotní více, strašně v jednoduchosti jsem si strašně zničil žaludek kafem x let kapování na lačno a pití espressa ráno prostě na směně na lačno, tak mi úplně zničilo žaludek. Nebyl jsem schopný pozřít kafe bez toho, aniž bych měl jako křeče až do konce dne a další ráno jako nemohl skoro nic sníst. Um, řešil jsem to vlastně už třetí rok v řadě, vždycky mě to popadlo, nějak jsem se z toho jako dostal tím, že jsem vyřadil kafe a snažil jsem se nějak jako vylečit ten žaludek, což jsem dělal i letos. Mm -hmm. A hodil jsem to na Instagram, protože Scott Rao přihodil post, on dává takové ty mm, coffee tip of day, něco takového. A většinou tam dává nějaké technické záležitosti, co se týče pražení, baristiky, biznisu kávového. A teď tam přidal tohleto, co souviselo vlastně s žaludkem, mm -hmm. že spousta lidí si myslí, že kafe překyseluje žaludek, ale kafe má daleko nižší pH, než má žaludeční šťáva, takže jako není šance, aby překyselovalo žaludek. Naopak ti snižuje pH. A teď to nechci říct špatně. Ahoj, tady Tomáš z postprodukce. Samozřejmě jsem to řekl špatně. Nižší pH je samozřejmě kyselejší. Takže jsem to řekl obráceně. A řeknu to v podcastu ještě jednou o chvilku později. Omlouvám se za zmatky a teď pokračujeme v podcastu. Ale mám to rozpracované to téma, protože jsem to hodil na Instagram, jestli s tím lidi mají problém, že Aha. s tím mám problém. Většinou to doktoři řeší inhibitory protonové pumpy, což je prostě lék, který ti sníží produkci žaludečních šťáv. Mm -hmm. A to ti vlastně způsobuje potom problémy se zažíváním, protože ty nemůžeš správně nemáš překyselený žaludek, protože neprodukuješ hodně šťávy, žaludeční, mm -hmm. ale špatně trávíš jídlo. Mm -hmm. A můžeš jako potom být podvyživený z toho, že dlouhodobě špatně zpracováváš jako nutrienty ale zároveň máš prostě pořád bolesti, jako mm -hmm. žaludku. A Skodra tohle to řešil, že to řešil nějakým pH metrem, který spolkneš a on ti měří pH během toho, když jíš nebo piješ kafe a že ten jeho lékař právě zjistil, že mu to snižuje pH žaludku a proto špatně tráví. Okay. A já jsem to trošku začal řešit, už jsem se z toho dostal a hodil jsem to na Instagram, jestli to tak lidi mají. Byl to asi nejvíc nejvíce lidí v historii mého Instagramu reagovalo na tohleto téma. Jestli mají problémy s kafem a žaludkem. 70% říkalo, že nemá vůbec jako žádné problémy a 30% že je bolí prostě břicho po kafy. Mm -hmm. Takže já jsem to nějak řešil, dostal jsem se z toho, dělám o tom video. Zajímavé. Zajímavé, tak to chci určitě vidět. To bude... No to mě zajímá, jak to vlastně dopadne, tvůj research. Jak to mám jenom takové dvě věci. První je apel na všechny z odvětví, i mimo, ať to nepřehání, jako my všichni to odvětví milujeme a milujeme chuť kávy, ale a já na sobě to vnímám, že jako když to přeháním, tak se potom necítím dobře, mám, mám pík energie hodně vysoko, x hodin na to, zase to je hodně nízko a ovlivňuje to i to moje zažívání třeba a Mm, dlouhodobě to stoprocentně není dobré, takže vlastně kdykoliv slyším nějakého kávého profesionála dlouholetého mluvit o tomhle, tak mluví o tom, že v průběhu času pije méně a méně kávy, až se dostal k tomu, že to jenom ochutnává, dá si jeden, dva šálky denně třeba, a to je ta ideální míra a v té se cítí dobře. Na druhou stranu je dobré zmínit, a to je druhý point k tomu, co mám, že jeden, dva šálky denně jsou spíš jako prospěšné zdraví, a je na to spousta studií a zajímavá věc, kterou jsem nevěděl, je, že v kávě je poměrně hodně vlákniny a že to vlastně v rozumné míře je super pro tvoje zažívání, protože vlákninu potřebuješ, velká část populace má nedostatek vlákniny v potravě a v kávě je docela dost. Já vždycky jsem si myslel, že to je jako nějaká fyzická věc, vláknina, která je v ovoci nebo v dalších věcech a že to je jako že to má nějaký, nějakou fyzickou podobu, ale může to být i v nápoji a, a v kávě je hodně. OK, tor. tak to si připíšu tam na seznam, že bych mm. jako koukal, jak to je a, a přidal to tam. Zažil jsem po strašně dlouhé době, jaké to je být, když si člověk, který nepije kafe a vypiješ celý hrnek filtru. Mm -hmm. Jak moc tě to dokáže jako vystřelit úplně a jako že to nepříjemné. Mm -hmm. jsem to strašně dlouho nezažil. Uh, jednou, když jsem testoval blend s robustou, robustu možná taky potom proberem, uh, tak jsem se jako překofejnoval tak extrémně, že jsem z toho měl jako stav, že jsem si myslel, že odpadnu za volantem úplně crazy, musel jsem zastavit. Ale jinak jsem to nikdy nezažíval. S arabikou a pil jsem kvanta Teď, když jsem to vysadil na měsíc a půl, uh -huh. tak s prvním šálkem, co jsem si dal, tak tš, mě to vystřelilo do vesmíru úplně. <laughs> Bylo to crazy. Stavit. Ještě k tomu chci říct jednu věc, která vlastně malinko souvisí i s tím, co tady teď pijeme: že já jsem začal být hrozně velký piják dýkafu. Hmm. A kdykoliv někde vidím u nějaké pražírny, tak si koupím balíček a testuju, jaké jsou dobré, a hledám nějaké, jako, které, které chutnají skvěle. Takže já spotřebuju hrozně, hrozně moc dýkafu. Takže jestli někdo má nějaký tip, kde mají super dýkaf, tak napište, moc rád si ho objednám. Hmm. Ale je to i tím, že spousta těch dýkevů prostě chutná dobře. To, co pijeme tady teď, pamatuješ, že by někdy takhle chutnal prostě dýkef v životě. Myslím si, že tam jsou dva hlavní důvody. Jednak se posouvá to zpracování samozřejmě, ale druhá taky, jak to káve odvětví výběrové je silnější a lidi hledají už jako dobré dýkafy, tak se méně děje to, že když si myslím si, že to bylo tak, že když někomu zbylo nějaké kafe staré na skladu, co nebyl schopný prodat, tak to hodil na dekofeinizaci a byl z toho díkev. Proto všechno chutnalo jak sklep, ponožky, dřevo, ale teď už se tam používají čerstvé třešně a je třeba u Coffee Questu eh, při polívčičku, že eh, dekofeinizujeme přímo v Kolumbii, čerstvé sklizně a je to super. Na to moc dobře. Já si pamatuju, když byl strašně velký boom Swiss Water, mm -hmm. Swiss Water Decaf, což je kanadská firma, ale tam samozřejmě se používají levnější kávy, protože to dostat to kafe potom do Kanady, nechat to tam zpracovat, tak strašně zvedalo cenu. Proto se používaly obyčejnější kávy, ale pamatuju si na nějaké etiopské loty, které pak ještě šly na Swiss Water Decaf a byly to za mě tehdy jako nejlepší bezkofeinové kávy. Ale teď, jak říkáš, spousta farmářů už si začíná tu dekofeinizaci řešit samo, to znamená, že ta cena nemusí být úplně tak ustřelená kvůli tomu a začínají se objevovat. A to, že vyhraje prostě díky světové, nebo ne světové, pardon, americké kolo, ale všichni víme, že vyhrát americký šampionát je možná trošku víc, než vyhrát jako někde v malé zemi v Evropě, protože možná vítěz amerického brewers je možná ekvivalent třeba vítěze evropského brewers, kdybychom jako dali vítěze jednotlivých států ještě soutěžit mezi sebou a vygeneroval by se jeden vítěz, tak to by jako mohl být ekvivalent. Hmm, to je pravda, ta konkurence je tam obrovská, takže. Je tam je velká je tam X který mi musíš projít. Tady to takhle úplně nefunguje, nemáme tady tolik soutěžících. Tak prostě to, že takové kafe může vyhrát takovou soutěž, která je jako fakt fokusovaná na chuť, tak svědčí o tom, že ty kefy budou na vzestupu, no. A tak jak říkáš, ta práce s tím kofeinem v poslední době je strašně trendy. Takový ti neurovědci, kteří se vyjadřují k tomu, jak by se měl pracovat s kofeinem v průběhu dne. Tak já jsem se k tomu taky dostal. Nakoukal jsem to, nasledoval jsem to, ale hlavně ne, že bych tomu úplně slepě propadal, ale vyzkoušel jsem si to, když jsem začal zase pít kofein. Tak vyzkoušel jsem si to dělat třeba podle těch jejich postupů. To znamená, nedat si kafe hned po tom, co se vzbudíš, jako první věc. Jednak, protože si ničíš žaludek, ale i druhá, že chceš nějak pracovat s nástupem toho kofeinu a chceš nechat to tělo, aby se adaptovalo prostě na ten den. Máš tam ty hormony, které tě jako nabudí sami o sobě, takhle je to udělané. A pak to třeba po dvou hodinách po probuzení jenom podpoříš tím kofeinem. A fakt jsem zjistil, že když počkáš tou první ranní kávou, tak pak nemáš po obědě ten propad té energie že úplně mi zmizely takové ty nepíky po obědě, které jsem si vždycky chtěl dát. A po obědě nejsem v práci schopný moc jako fungovat hlavou, protože jsem měl takovou mlhu. Mm -hmm. Myslel jsem si, že je to vždycky způsobené tím, že mám nějaké těžké jídlo nebo tak, což jsem taky i měnil stravu kvůli žaludku a vlastně jsem zjistil, že když si dám kafe moc brzo ráno, pořád mám tu mlhu. Takže jsem začal aplikovat to, že to kafe piju později, tím pádem mě to neovlivní po obědě. A pak druhá věc, že odpoledne už kafe nepiju. No. Dělám to samé, no? Protože spánek. Přesně, přesně. A to zase... dělám to samé. E, začínám pozdě a končím brzo mm, s kávou. Přesně tak. A mám vlastně monitoruju si spánek a vidím to na sobě, že jo jo prstýnek. Máš, máš. máš aura? <laughs> mám aura, uh -huh. A vidím to na sobě, jak to ovlivňuje. Jednak to ještě můžu říct, že velký e, skok jsem viděl, když jsem začal suplementovat dobré magnésko. Tak taky mi okay. to hodně ovlivnilo spánek. Já jsem no. si, že řekneš to, že nepiješ. Ale piješ, tak to nezmiňuji. jako <laughs> <laughs> když si dám nějaký alkohol, tak to hodně rozhodí spánek. Jasný. Večer, hodně A tak to jsme asi věděli před nástupem nějaké téhle té módy, která řeší jako ten zdravotní styl, ale jo. Jenom jsme jo. byli pokrytci. To je, to je, odbočka velká, no, ale když jako... Ani si nemusím dát moc, ale uh, dám si nějaký alkohol před spánkem, tak uh, tepovka nahoře, někdy teplota těla nahoře, mnohem méně toho, toho hloubkového spánku, jak se to jmenuje Deep Sleep. Hmm. Tak to je, to mi hodně rozhodí spánek, no. Jo, jo, jo. Tak jenom abychom to doplnili, tam se vlastně bavíme o tom, jak rychle to tělo je schopné zpracovat ten kofein, aby si ho vlastně v krvi téměř neměl, když jdeš spát, protože tě to ovlivňuje to, jak spíš. A spousta lidí, a já jsem byl jako příklad toho, že jsem tvrdil, že na mě kofein nemá žádný vliv, tím, že ho piju hodně, jsem na to zvyklý, můžu si dát před spaním espresso a jít spát a jsem v pohodě. Já si to pamatuju. A édu. jako spíš, ale mm. vlastně dlouhodobě si potom uvědomuješ, když se na tohle to vykašleš, na tyhle ty postupy, uh, tak zjistíš, jak najednou se cítíš daleko libráno, ráno. Mm. Jsi prostě vyspaný. Mm. Takže všichni, co pijete kafe na lačno a dáváte si kafe před spaním, taky jsme to dělali, byla to taková určitá machrovinka, Možná, když vám je 20, tak to ani tak neřešíte, protože máte spoustu energie, ale po té 30, ty krásu. <laughs> Najednou tě to všechno brutálně ovlivňuje a začínají se objevovat prostě věci a musíš to řešit. No. Mm. Takže to jsem řešil poslední dva roky, tohleto. Když slyším někoho říkat, jako já nevstanu bez kafe, to je první věc, co si musím dát, tak říkám, hele, možná, že tvůj spánek není úplně ideální a proto to ráno doháníš tím kofeinem, tak možná řeš něco před spaním, změní trošku návyky, abys nemusel se mm. probudit kofeinem. Je to tak. No, tak taková odbočka, ale toho materiálu na tohle téma je spousta na internetu, je to teď velké téma. Yes. A já jsem měl nějaké další téma, které, kterým jsem chtěl navázat, a nejsem. Jo, vím. Tím, že jsem vysadil kofein, kafe, ale pořád jsem nějak cítil, že musím pracovat s tou energií, s kofeinem, uh -huh. začal jsem pít maču. Sám si mi říkal, že jsi viděl, když jsem ti tohleto řekl, boom, jako kdyby těch shopů s mačou, kteří jsou na to specializovaní. Brutálně. A trošku jsem do toho zabřednul. Asi to zatím pro mě není tak velké téma jako kafe, jasně. Ani nemůže být prostě za jeden rok. Ale už jsem si naobjednal jako dost různých mačí. Tý mountain a jako lidi, kteří si se specializují na čaje, vozí to. A ty kráso, to je zase úplně svět sám pro sebe a Já. jiná kvalita. Strašně mě baví ta příprava, když děláš tu emuzi tím šasenem, pokud to správně vyslovuju, tou metličkou bambusovou. Strašně mi to baví a což mě baví to kombinovat prostě v různých poměrech s vodou nebo i s nějakým mlékem, přiznávám se. Ale moc fajn, moc fajn věc. Cool, ty Můžeme zkusit něco. A vlastně mě to tomu... zajímalo. No jasně, můžeme zkusit. Můž... No, podívám se, jestli tu teď mám. Ale měl jsem jakože i nějaké ty ceremoniální a fakt třeba lahvička 40 gramů. 16 korun. To jsou crazy ceny. Ale jako v přepočtu to, to stojí, protože tam používáš samozřejmě malé množství gramů, třeba gram, gram a půl na porci, tak vlastně v přepočtu ti to stojí jako nějaká lepší výběrovka. Okay. Tože jsem si řekl, že OK, nahradím prostě jedno druhým, aspoň na chvíli. A přivedli mě k tomu vlastně dvě věci, které jako měly takový souběh, a to, že jsem nepl kafe, a druhák jsem vymýšlel pro jednu lokální kavárnu tady v Ostravě drinky. Chtěl jsem zakomponovat maču, protože jsem věděl, že to bude trend. V Praze věřím, že to trend už je třeba 2-3 roky, ale Ostrava, it is what it is. A vlastně, když jsem to začal nachutnávat ty drinky, které jsem jim vymýšlel, tak jsem zjistil, že mi to jako strašně baví ta mača. Uh -huh. A viděl jsem tam hlavně ty rozdíly, když se koupí levná, když se koupí opravdu kvalitní. Uh -huh. V barvě, v chuti, v tom, co mi nechutnalo na té mači, takové to blatíčko, taková ta rasa, něco mezi řasou a blátem, uh -huh. tak jsem vlastně zjistil, že ty kvalitní mači to nemají. A že jsou nasládlé, mají některé i takovou šťamnatou chuť. Jako když najednou začneš objevovat třeba bean to bar čokolády a zjistíš, že čokoláda může být i kyselá. Mm -hmm. Něco podobného prostě s tou mačou. jo, dobré, dobré, to bych chtěl vyzkoušet. No. A jak jsi říkal, přijde mi, že jak po dešti rostou jako mača story, hlavně v zahraničí. Vidím to, dělal jsem to trochu v Berlíně, vidím to dost v Amstru. Teď, jak jsem byl v tom Londýně, tak jsem to tam viděl hodně, takže, takže jo, začíná to být hodně trendy. Mača is the new... Specialty Coffee. Hmm. Já jsem si tam za tebou zapněl telefon a já tam mám další témata. <laughs> Že mi ho podáš, prosím tě. Nebo víš z hlavy, co jsme tam měli dál? Nevíš? Nevím, nevím. Já jsem tam měl pár ty už jsme podle mě vyčerpali, tak co tam máš dál? Problémy žhoutku z kávy lomeno jsme teď pořešili a reprisy máme robusta. Zmiňovali jsme Robustu, že jsem se překofejnoval Robustou, když jsem tvořil blendy. Mm -hmm. um, já jsem ti posílal jeden post, instagramový, který mě strašně zaujal a vlastně spočíval v tom, že na Robustu bys měl mít úplně jiné složení vody, kterou připravuješ to kafe, a že Robusta nechutná dobře při stejném složení vody, jako chutná arabika. My už jsme si nějak vytvořili nějaké okna, samozřejmě každý si dělá, hlavně teď, když máš spoustu možností, jak si míchat vodu, každý si tu vodu jako hýbe někam jinam, ale plus-minus víme, co funguje uh -huh. u robusty, to údajně podle člověka, kterého znáš, možná potom řekneme, kdo to je a co co ještě dál dělá a tak, tak strašně mě od něho zaujal, post, že po spoustě testů dospěl k tomu, jaké složení vody by mělo mít, když děláš brewing robusty. Uh -huh. Jak jsi říkal, já toho klučinu znám, je to hlavní pražič z pražírny Back to Black z Amsterdamu, takže on je v Amstru, občas chodí na, na nějaké eventy, co děláme s Coffee Questem a občas zabředneme do toho téma robusty. On je, nechci říct bojovník za robustu, ale ale je to jeden z jeho hlavních zájmů. Nejenom, že kupuje co nejlepší robustu pro pražírnu Back to Black a, a prodávají výběrovou robustu, tak on se tomu tématu věnuje hloubkově dlouhodobě píše knihu. Jednu už vydal v rámci pražírny Sudheng z Německa, mm. ale oni měli práva na tu knihu, takže to zůstalo jako kdyby pod jejich střechou a on zase za pár let nabil ještě více vědomostí, takže teď pracuje na další knize o robustě. On teda by řekl, neříkejme tomu robusta, ale kanefora. <laughs> takže kanefora ho zajímá a koukněte na jeho Instagram, Boy dáme, tak jdeme. Mm -hmm. Zajímavé čtení, jak si říkal, teď tam vydal post o, o vodě, ale je tam toho mnohem víc. A strašně se těším na tu jeho knihu, hned si ji koupím, předobědnám, přečtu. A jsem hodně zvědavý, no, protože to je velké téma v, ve výběrové kávě, jestli náhodou díky klimatickým změnám třeba nebudeme muset přejít na kaneforu. Mm -hmm. Vlastně nevíme. Jmenuje se Mikolaj Pociecha. A vlastně, pokud jste sledovali trochu dění kolem světových soutěží, tak byla možná před rokem, možná už to je trošku díl, kauzička ohledně rostlinných mlík na světáku, že je to vlastně diskriminační, že si nemůžeš zvolit rostlinné mléko. A to byl vlastně člověk, ten vlajkonož toho hnutí, který jako za to kopal. Vím, že v té době napsal nějaký otevřený dopis směřovaný na jako SCA pohlaváře. Mm -hmm. A tehdy se to nějak jako řešilo, hodně se to propíralo samozřejmě na sociálních sítích. Ale ve výsledku se docílilo toho. Ono údajně to byl jako zase souběh, že oni už na tom pracovali díl a jenom to trvalo, než to zprocesovali, ale jo. kdo ví, každopádně k tomu přispěl a určitě to zpropagoval. A ještě on udělal jednu takovou kontroverzní věc, kterou nevím, jestli chceš zmínit. Nevím, on se podle mě probojoval do finále a teď nevím, jestli to bylo ještě v tom Sudhengu a v Německu, ale probojoval se do finále Baristické soutěže. Barista Championship ne světového, ale, ale, národního. A v tom finále přišel na stage a řekl, vím, že jsou zakázané rostlinné mléka a já vám tady teď připravím kapučín z rostlinného mléka a nechal se diskvalifikovat a tím potrhl to je pravda. ten svůj otevřený dopis na a tom to postavil. kontroverzi. Na tom to postavil. Samozřejmě někdo ho zhejtil, protože řekl, hele, ty jsi tady zablokoval jeden slot někomu, kdo tam mohl být s normálním mlékem. Na druhou stranu pokud chceš něco posunout, tak bohužel musíš zajít do extrému, no, takže to je otázka, ať si, ať si každý vytvoří svůj názor, ale bylo to jako halo v kávém světě. Někdo se lepí k cestě, někdo píchá pneumatiky, někdo... Se... <laughs> ne, nechci to srovnávat, to jsou asi jiné věci, ale výsledek je takový, že může žít na svěťák, vlastně i na národní kolo a soutěžit s rostlým mlékem. A vlastně to přineslo takový svěží vítr uh, do takové lehce zatuchlé atmosféry kolem těch soutěží, protože spousta úspěšných baristů na světových soutěžích byli úspěšní, protože našli nějakou kličku v pravidlech. A mohli přinést něco zajímavého, něco, co tam ještě nebylo, zaujmout buď to veřejnost, ale i tu porotu, hmm. díky tomu, že si našli cestu, jak to obejít. A míchání, nebo ta možnost, že si můžeš namíchat rostlinné mléko s kravským rostlina může být jakéhokoliv druhu, a můžeš zase blendovat ty mléka mezi sebou, tak je to zase úplně nový svět a můžeme se třeba zase obloukem vrátit ke Světlaně Úskové, která tady v Ostravě vyhrála loni Barista Cup, kde si porodcoval a vyhrála vlastně s ovesným mlékem, s etiopským kafem a ovesným mlékem. Brutálně dobrý mléčný nápoj. Hmm. Zajímavý. Si to. Hmm. Zmiňovali jsme už minulém, takže pokud jste neslyšeli, klidně poslechněte minulý podcast ale chtěl jsem říct, že vlastně i díky němu teďkom na Svěťáku můžeš soutěžit s rostlým mlékem. A viděl jsem jako i velká baristická jména, která jako soutěžila s rostlým mlékem. Hmm. Vím, že Patrick Rolf míchal třeba kokosové mléko s, s kravským okay. na Svěťáku. Hmm. Tak jo, máme k tomu? Nebo ještě něco si chtěl k Mikolajovi? Asi ne, sledujte, koukněte na jeho Instagram a Až vyjde knížka, tak, tak si kupte. Přijde mi, že fakt je jako povolaný v tom, zaměřuje se na to hodně. Hodně. Vlastně teď i v Kodani jsem měl možnost ho navštívit na jednom stánku, kde on připravoval mm -hmm. tu robustu a bylo to moc fajn. A měl tu kafe? Jo, bylo fajn. Co to znamená? Fajn. <laughs> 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 jako nebyla to úplně exploze chutí, ale prostě bylo tam hodně flavors, nebyla tam taková ta zemitost, ta hořkost, se kterou máme spojená robustou, a řekl bych, že to bylo jako. Jako dobrý filtr. Jsem okay. s tím spokojený. Jediná výzva, která to sebou nese, což vlastně navazuje na to téma, co jsme řešili předtím, je množství kofeinu. Jasně. Přirozeně robusta má zhruba dvakrát víc než arabika, a to bude jediná výzva, kterou to sebou ponese. Takže otázka, je, jak, jak k tomu přistupovat, jestli třeba připravovat té kávy míň lidem, protože představa, že si dám celý filtr a je to, jak kdybych na posedení vypil dva, tak to by mě sejmulo asi. To asi jo. Hmm. A nebo uh, bude trend DKF z robusty? Hmm. Může být. <laughs> to je <laughs> inception. Hmm. <laughs> uh, vlastně jo, já teďkom třeba dlouhou dobu jsem neřešil téma robusty, ale pamatuju si, že jako v té v nějaké um, odborné veřejnosti kolem výběrového kafe tak se hodně řešila výběrová robusta. Řešilo se tam samozřejmě to, že skorší, podle kterých se hodnotí jako SCA skore Arabiky, se musí změnit pro robustu, což mm. se stalo. Od té doby máme výběrovou robustu, ale ty hodnotící měřítka jsou prostě trošku jako níž. Máme nižší nároky na robustu tak, takže je pro ní snaží dosáhnout více než 80 bodů. Ale vlastně i v době, když jsem soutěžil právě s tou eugenoides, což je jako partner Robusty a jejich potomkem je Arabika, tak vlastně i u UG se řešilo to, že by měla mít jako jiné skoršity. Mm -hmm. Že to kafe zase by naopak se mělo trochu brzdit, uh, protože u arabiky je hodně hodnocená sladkost. Mm -hmm. A pokud máš drudu, která je hodně sladká, tak bylo logické, že ty kávy získávali jako vysoké skóre, Proto se řešilo to, že by se to ponížilo. Ok, ok. Jenom taková malinká vsuvka. Myslím, že jako fermenty by měly mít vlastní skoršity. Mm. Prostě jiná kategorie. Hmm. Víš, já tam bys zhodnotil jako opravdu úm jako fermentace. Chápu. No, ale to se nám pěkně komplikuje, to výběrové kafe. Hmm. <laughs> Zmíním zajímavou věc, nevím, jestli jsem to tady někdy zmiňoval, ale ať se taky třeba lidi kouknou, co se týče hodnocení. Pár let zpátky jsem byl na prezentaci od Cafe Imports, kteří vyvíjí svůj vlastní hodnotící systém, říkají tomu Rose. Myslím si, že to bude fungovat jako, jako aplikace nebo nějaké webové rozhraní. Vypadá to jako flavor wheel mhm. a ty si vlastně klikáš na různé aspekty, které se ti postupně rozvětvují a naklikáš si vlastně, jak ta káva ti chutná. A teoreticky, podle nich by ti to na konci mělo vyplivnout cupping score, které bude skalibrované s tím, jako kdybys psal čísla do score sheetu. Ale budeš jenom chu klikat chuťový profil v nějakém flavor wheelu, který se bude rozvíjet postupně, jenom si to tam naklikáš. Zároveň ti to vyhodí hezký chuťový profil a zároveň dostaneš kapping score. Je to spousta práce, spousta kalibrace, ale vím, že kafe Imports a je speciálně jeden, jeden týpek, který to tam prezentoval, intenzivně pracoval a myslím si, že ještě pracuje na novém přístupu ke cuppingu. Trošku problém je, když to vyvine a bude to fungovat, tak jak přesvědčit ostatní, aby to používali, aby se s tím skalibrovali a zžili, protože jinak celé kávové odvětví bude kapovat na SCA cupping sheetech a káva Import si tam bude tančit někde v rohu svůj taneček. A myslí, že to je tak, jakože vytvoří novou metodologii? To znamená, že stejné kafe může dostat jiné skore pod SCA, jiné skore pod Cafe Imports? Jako Teoreticky. To, to máš vlastně uh, dobrý argument. Já si myslím, že jejich cíl je, aby to skalibrovali. Hmm. Ale jenom, aby to bylo snažší to skorovat. A... Snadnici práci. Jo, snadnici práci. Jo. A mít to srozumitelnější. By yes. the way, ještě k tomu mám jednu věc, která jako trošku odbočuje, ale zároveň na to trošičku navazuje. Hmm. Uh, u jedné pražírny v Polsku, tyjo, teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale mají kafe v takových plastových boxech černých heresy. Myslím si, že je to heresy. A oni mají chuťový profil na takovém kolečku vlastně. A teď třeba 40% toho kolečka tvoří čokoláda. 20% tvoří mango. Zbytek tvoří nějaký jiný chuťový profil. Ale ty takhle, a to komunikuje intenzitu toho deskriptoru. Mm. Což znamená, že ty můžeš mít nějakou kávu, kde máš napsanou čokoládu, hrozno a mandarinku a ta čokoláda tam tvoří 80% a ty víš, že to je jako extrémně čokoládové kafe, ale je tam trošku i hrozna a mandarinky. A kdyby jsi viděl na obalu jenom tři tyhle deskriptory, tak vlastně nevíš, jaký je charakter toho kafe. To se mi strašně líbilo. Tak jenom mm. taková vsuvka, že to se mi brutálně líbilo, jak jednoduše komunikovat, jaké to kafe vlastně je. Jo, je, myslím si, že to je Assembly Roasters z Británie. Tak ti to mají ještě podpořené barvami, ty chutě. A ty barvy vychází právě z toho kola chutí, které všichni známe, které definuje to, co můžeš vlastně v kafi cítit. A Taky to mají tak dokola udělané, jako kdyby si štětcem udělal jenom jeden tah kolečko a jsou tam ty barvy zastoupené, které reprezentují tu chuť. Hmm. Jako Jak předat deskriptory směrem k zákazníkovi, Teď strašně řeším, protože pracuji na nových obalech pro Coffee Culture. A vlastně, čím více do toho zabředávám, tak tím více zjišťuju, že vlastně nevím, hmm. co chci. Nebo já asi vím, co chci, ale uvědomuji si, že to nechce zákazník. Hmm. A teď se nějak musí vybalancovat. Hmm. Naše praxe, jako u nás ve firmě, byla taková, že dávám jenom chuťové deskriptory, z čehož trošku si můžeš odvodit i nějakou úroveň acidity. A to je asi tak všechno. Mm -hmm. A samozřejmě víme, že ty deskriptory nejsou jenom o chutí, ale je to spousta jako taktál deskriptorů, které ti definují, jakou to má texturu, aftertaste a tyhle ty věci, které ale zase do velké míry jsou ovlivněné přípravou, vodou a tak dále. A vlastně nevím, co už je moc. Mm -hmm. Zase bych to chtěl jako posunout od toho, co máme teď, což jsou nějaké tři slova, které definují chuť a vlastně jsem v tom teď chce ztracený a už mě tlačí čas, protože už potřebuju grafikovi dát jako přesné pokyny, co tam má být, jaký ten systém zvolíme. A vlastně nevím, ty. Jo. Mě by zajímalo, jestli někdo opravdu úspěšně komunikoval vlastně popisek kávy koncovým zákazníkům, kteří nejsou z toho odvětví tak jako my. Víš? My když chytíme balíček, tak vidíme odrůdu, origin, zpracování a chuťový profil a zhruba už jako víme, co čekat ale když tenhle ten balíček dáš Koncákovi, tak podle mě vůbec neví. Hmm, je, to a tak. je to velká výzva, velká téma. Komu se to podaří, tak ten, ten vyhraje. Myslím si, že do jisté míry se to třeba podařilo Daku, který má, který má takové produktové řady, jako třeba Candy Crush, a víš, že to bude jako hodně candy-like. Nebo no, Milky Cake, který fakt chutná jak, jak cake a jak něco s mlékem. A takže takové je jako marketingové názvy těch káv, které přiblíží koncákovi, co od toho čekat? Myslím si, že je to jedna z možností, jak to dělat. A mm. Zajímá mě, jestli je třeba nějaká lepší, nějaká jiná. My vlastně do určité míry i tohle používáme, protože jestli si pamatuješ, Sweet. Mm -hmm. Teď máme Bitter Sweet, mm -hmm. což je vlastně blend s robustou. Dává to smysl. A myslím si, že i v Česku jsou pražírny, které používají jako nějaké fancy názvy v rádoby, ne rádoby, ale jsou jako částečně třeba i vtipné, protože odkazují na nějaké prostě subkulturní záležitosti a zároveň ti vyjadřují to, jak to bude chutnat. Těžko říct. No, já bych to možná, já bych to chtěl jít spíš jako tou proficestou, že víc popisuješ kafe, tak jak my jsme zvyklí kafe popisovat, mm -hmm. jenom to dát nějakou formou, aby to pochopil ten zákazník mm -hmm. a najít ten balance. Mm -hmm. A to je těžké. A to je největší výzva, si myslím. A myslím si, že když to řešíš s lidma z branže, tak se nikdy nedobereš výsledku, protože oni jsou prostě biased, jsou ovlivnění tím, jak to vnímají oni. Hmm. A asi nejlepší na tohle je udělat průzkum u koncového zákazníka, podle čeho vybírá kafe a podle toho můžeš dělat nějaké závěry, protože to je ten člověk, kterému to prodáváš. Přesně, přesně. Udělat jako velký výzkum mezi, koncáku, mezi koncáky jak si vybírají kafe na základě čeho by mohl být zajímavý. Já si myslím, že jsem nějaký takový výzkum viděl a vlastně hodně z nich řeklo ten chuťový profil, mm. ale zároveň si myslím, nebo ty deskriptory, no. ale zároveň si myslím, že na základě těch deskriptorů si nedokážou představit, jak to kafe bude chutnat. Hejo. Že moc neví, co od toho čekat. No. A možná to říkají i z toho důvodu, že 90% praží popisuje kafe prostě chuťovými deskriptory. Mm. Jsou na to zvyklí třeba. Mm. No je to zajímavé téma, no. A třeba v, teď v nedávné době jsme mohli vidět proměnu u Double Shotu. To jsem chtěl zmínit. A ti, mají, ti používají. Tyjo, vzpomenu si aspoň na jeden. Sweet and Creamy, mám pocit. OK. Takže tak já řeknu... jsem myslel, že, myslíš, ty produktové řady, jak tam mají, myslím, že Farm, Jasně. Start, mm -hmm. Funky, a pak mají ještě něco. A pak mají ještě takové vždycky. Něco endně, něco mm. A částečně to vyjadřuje chuť, nebo ta jedna polovina vyjadřuje chuť a ta druhá texturu. Mm -hmm. Myslím si, že mají Sweet and Creamy, což jsou jako kávy, které jsou přírozně sladké a s tím dost často souvisí to, že pokud je to nějaká fermentace, naturál, něco těžšího, tak zároveň tam máš plnější tělo. Nebo má to krémovou texturu, proto Creamy. Já vím, že na jednom z těch designů těch našich triček jsem použil Sweet and Creamy, že jsem to tak měl jako zafixované uh -huh. a pak jsem zjistil na tom Baristovi roku, tam byly holky z Double Shotu, že vlastně to je název jedné té jejich řady a ještě vtipné je a to je takový, je to náhoda, ale vypadá to jako takový Easter egg, který jsem tam udělal, že vždycky na těch zádech máš nějaký nápoj uh -huh. a já tam mám Double Shot, jako dvojité espresso, uh -huh. je tam napsané Double Shot, je tam napsané, co to je za odrudu kafe a je tam napsané Sweet and Creamy. <laughs> A double Shot má na sáčku sweet Cream <laughs> Takže objednávka z double shotu hned. <laughs> a to je, teď celý po, tým. je to tak. A, to, a holky se tam objednali ty trička, ale to je poprvé, co říkám, že to nebyl záměr. Mm -hmm. Oni s tím přišli, nevím, jestli oni, možná ještě někdo si toho všiml, že to tak je. A já jsem řekl, jasně, to je záměr, to je Easter egg. <laughs> <laughs> a vlastně nebyl, tak, taková jenom vtipná záležitost. Cool. OK, tak to jsme se dostali od robusty k double shotu. Něco k té robustě jsme chtěli? Asi ne, že? Asi ne. Asi dáme link na Yellow Code Boy, co teď žije a praží v Amsterdamu a věnuje se kanefoře. a yep. Píše knihu. Hele, mám tady ještě pár posledních témat, jo? Aha. Můžu ti říct, jaká to jsou, můžeme je postupně probrat, nebo jestli můžu rovnou začít. Ehm, pražír na Onyx Velká americká pražírna, za mě v poslední době taková nejviditelnější, co se týká jako americké specialty coffee scény. Hmm. Pracují s influencery, vyhrávají soutěže, mají zajímavé produkty, krásné obaly, hezkou komunikaci online. A chceš zmínit Manhattan? Chci zmínit jejich spolupráci s Manhattanem, hmm. což je zase pražírna z, ne z Amsterdamu, ale z Rotterdamu. Z Rotterdamu, říkal. jo. Takže S z nizozemí bývali naši zákazníci od Coffee Questu. E, jsme jim nějaké kafe, oni potom to zašli napřímo, což, což respektuju, to je úplně v pořádku, ale teď e, teď z okolností budeme asi spolupracovat na nějakých Kostarikách příští rok, protože oni tam mají jednoho farmáře a po nás chtějí pomoct trošku s, se sourcingem, takže, takže zase vrátíme spolupráci. Ale jakože jsme v kontaktu, mimochodem ten mají jako šílené kávy, teď jsem se bavil s naším vedoucím laborky, který tam byl z okolností s tím farmářem je navštívit a kapovali tam i nějaké jejich kafe. A ten majitel Ben už je tak nakalibrovaný na ty jako kávy, které mají 90 bodů, že ho to nevystřelí z kecek, ale ten náš vedoucí labu to tam kapoval a říkal wow, to jsou jako skvělé kávy, to je úžasné a ten Ben což je headroaster a asi myslím, že i majitel menetnul, tak říkal, takový průměr no <laughs> plný asi to nevedneme <laughs> <laughs> takže ano Trošku, sorry, že jsem se tu smál ale mě pobavilo, jak, jako, že z pozice dodavatele kávy říká, že je OK, že si začínají sourcovat sami kafe. To je asi jako když pražit řekne: jo, to je OK, že jste si začali pražit sami. A pak ještě přijdou pro radu, jak jak pražit kafe, <laughs> za Pražičem. Jenom. Joke, samozřejmě. Uh, no, já Onyx se ještě proslavil tím, že mm, pro ně pracuje Lenz, Hedrick. Mm -hmm což teď kom je jeden jako po Jamesovi Hoffmanovi jako asi za mě number two na té YouTube scéně kávové. Nebo spíš možná James Hoffman je jako oceňovaný spíš tou jako veřejností širokou, protože mm -hmm. jako že proslav, nebo proslavil, prostě přinesl jako téma specialty coffee jako širší veřejnosti. Ten lens spíš cílí jako na to gro lidí, kteří jako jsou už fanoušky výběrovky. Jo, jo. Dělá to úplně jinak a dělá to taky skvěle. A on je vlastně obchodák pro Onyx, mm -hmm. Přestěhoval se z Ameriky do Portugalska. Ok, to jsem nevěděl. Veškerá ta tvorba, kterou teď dělá na YouTube, tak se natáčí u něho v garáži. Má mm -hmm. jako takový malý domeček v Portugalsku a mm, tam jeden barista z, z kavárny uh, mu dělá kameramana. Hugo, a to není poslatné. Hm. Uh, Onyx a Manhattan vlastně, já moc nechápu, jestli to je jednosměrná záležitost anebo je to výměný obchod ale princip je takový, že Onyx se chce dostat na evropský trh a uvědomují si, že přepravovat kafe z Ameriky do Evropy není úplně jako košer z mnoha důvodů. Oni hlavně zmiňují čerstvost, ale prostě náklady na dopravu, všechno. Ta logistika musí být jako extrémně drahá. Takže se domluvili s Manhattanem. Jestli jsem to dobře pochopil z nějaké té tiskové zprávy, kterou vydali na Instagramu, tak Lens to tady bude kontrolovat v Evropě a Pražit se to bude v Manhattanu. Uhum. Bude se to balit do Onyx obalů a bude se to distribuovat po Evropě. Tohle vím místě. Jestli to stejné bude fungovat opačným směrem do Ameriky, že by Manhattan prorazil na americkém trhu, to nevím. Já jsem to tak pochopil. Kdykoliv jsem se o tom s někým bavil, tak to takhle tak říkal, ale myslím si, že během následujících týdnů nebo měsíců. Navštívím Manhattan, protože možná spolu budeme dělat nějaké etiopky, tak tam zajedu kapnout s Benem, tak se zeptám a zjistím. Teď mi tak jako vytanulo na mysli, jestli jsme to nezmiňovali už na tom podcastu Baristy Roku. Myslíš? Ne, ne důlež myslím, důležen, ne. že ne. poznámkách z minulého jsem to neměl, ale jestli jsem to tam vytasil, protože to už v té době se asi vědělo. Ale je to, je to, je to podle mě nevím jestli úplně první na světě, ale první taková viditelná spolupráce tohohle toho smyslu, že dva brandy se navzájem chtějí podpořit a komunikují to veřejně. Jo. Spousta lidí jako dělá white label, to znamená někdo pro někoho praží a moc se to nechce přiznávat jako z mnoha důvodů, ale toto mi přijde super, jako že řeknou, chceme využít prostě kapacity toho druhého, je to pro nás výhodnější, dáme to jako veřejný post, oba dva se k tomu přiznáváme a rozjíždíme spolupráci. Je to zajímavé vlastně jsem si na to ještě nevytvořil názor. Pořád nad tím přemýšlím, jestli se mi to líbí nebo ne, a, ale asi jo, asi jo. A asi si vzájemně ani nebudu jako moc krást zákazníky, nebo nevím. No. Já vím, když jsem byl na Svěťáku v Miláně, to bylo 2021, tak na Baristovi jsem říkal, že první tři místa byly Eugenoides, druhý kávovníků. Jedna z nich, která používala to kafe, tak byla Andrea Elman, mám pocit, že se jmenuje, což je majitelka Onyx, kofílebu. Mm -hmm. Vlastně Onyx byl jeden z mála pražíren, která tehdy spolupracovala s Inmaculadou, která to kafe produkovala. A ta tam zmiňovala, já jsem tam s nima seděl, protože Elika Lifty, to je zase barista z Onyxu, tak soutěžil se mnou na Brewers. Byl taky ve finále, takže jsme jako hodně spolu tam kecali. A v té době chtěl Onyx se dostat do Dubaje na trh. Mm -hmm. Chtěl jako ten arabský trh tam proniknout. Mm -hmm. A nevím, jestli to nemá tu spojitost s tím, jako že přes Evropu by už to je potom kousek, že? Ta logistika už zase není tak komplikovaná na ten blízký východ. Se na to zvědavý. Okay. Vím, že to tam hodně řešili, že jako zkoumají ten trh na blízkém východě, aby tam mohli otevřít i nějaké podniky. Mm -hmm. Jsme to řešili historicky v Barnu dost. jako. snažit se jako... Jo, vlastně Barn má taky spoustu poboček takhle mimo. No, tak on má jednu v Dubaji. A snažil yep. se do těch mm, arabských emirátů jako proniknout, ale byl to náročný trh. Paradoxně jako jak lidi vidí, jak tam skupují hodně drahé loty competition kávy, tak taky obrovská část toho jako na oko specialty trhu vlastně připravuje dost nekvalitní kávu poměrně tmavě praženou. Takže to bylo náročné. Jako z Dubaje jsem slyšel spoustu příběhů, já jsem zase ten světěk, ale ten světěk prostě o tom je, že máš ty kontakty na ty lidi a to, že slyšíš historky z druhého konce světa, je právě na tom to super. Uh -huh. A byl tam. Uh, Ježíš, Maria si zase nespomínám jméno, to je strašné. Uh, byl tam majitel Espresso Labu z Dubaje. Uh -huh. Já si fakt nespomínám jméno. Ty. Uh, vlastně tahle ta konvička, kterou tady máme, tak je od něj, tu on si vymýšlel. A ten mi tam vyprávěl o tomu se říká barista mafia, Jsou to normálně, oni tomu říkají, že to je baristická mafie, že tam ty pražírny mezi sebou bojují, aby byly v kavárnách a baristi si jako nechávají platit provize za to, že přijmou nějakou pražírnu a servírují ji v kavárně. Ok. A tohle se třeba řeší jako na dubajském, na dubajské baristické scéně, že mm -hmm. takhle to tam funguje. Ty bláho. Takže musíš podmáznout prostě head baristu, aby si vzal tvoje kafe. Mm -hmm a kšeftuje se tam různě s tím a prostě jsou tam takové praktiky. Už to vybublalo, jsou nějaké články o tom a řešilo se to. Úplně nepředstavitelné mi přijde, jako co my tady řešíme na české kávové scéně a co se řeší prostě kousek, kousek od nás. Hlavně to je úplně proti tomu, co, co, vlastně všichni chceme, že? Ať se ten trh vzájemně respektuje, ať je transparentní, ať je férový od, od, začátku do konce toho řetězce. Yep. A tam si nějací šmelináři podplácí. Hmm. Hmm, zajímavé. Jmenuje se Ibrahim al teď jsem si vzpomněl. Ať <laughs> to zase nezůstane bez její jména. Mm -hmm. Strašně super typek. Jako že Espresso Lab, to jak přistupují k sourcingu kafe a jako mají kvalitu, co se týče jako jejich pražení a tak, wow, jsem z toho byl úplně unašený. Je to jiný trh. Můžeš si dovolit fakt kupovat ty top tier kávy a postavit si na tom ten biznis. Tady mm -hmm. v Česku to takhle moc úplně nejde. Mm -hmm. Bavili jsme se, nebo vlastně jsme i s Hinou točili u Jackieho. One Day With Jackie, máme dvě epizody. Jackie, jako na něm jde taky vidět, že se snaží jako sourcovat ty lepší kávy, ale ho to nutí jako jít do světa, prodávat do světa. Oni můžou být na svém domácím, jako dubajském trhu a prodají úplně nesmyslné kávy. Mm. Prostě můžeš mít 90 plus jenom v nabídce a jedeš obří objemy. Mm. To je fakt extrém. Ok, zajímavý trh. Chtěl bych se tam podívat, nebyl jsem ještě. Zajímalo by mě to, který se tam hodně, hodně rozjíždí jako fermentace. Protože, Ty bláho, nepovídej. Ne, už to nechci zmiňovat, ale prý se tam strašně rozjíždí. No. Že to tam posílají po paletách. Ok. Uh, jinak měm chodem Ibrahim, člověk, který soutěžil dvakrát na Brewers, dvakrát mu zkratovala konvice. To je znamení. Chudák. A dokonce jsem zjistil, koukal jsem se na dokument od to se jmenuje Barista, to se možná jmenuje Barista Heroes. Mm -hmm. Nebo Coffee Heroes. Stejně jako ten Klučina z Brna. Mám pocit, že se to jmenuje stejně ten film. Coffee okay. Heroes. A to je vlastně o lidech, to natočil zase, zase Saša Sestič, potom co natočil The Coffee Man o své cestě na světě a do světlu. Myslím, že do světlu. Tak natočil tohleto, to už je jako rok nebo dva potom. A je to o lidech, které on trénoval na soutěž, nebo kterým zařizoval kafe. Takže zase jako určitá forma self-proma. Mm -hmm. A byla tam Agněška Rojevská, ta tehdy vyhrála světového baristu. Mám pocit, že to bylo v Dublinu, jestli teď ne. Ne, to bylo to bylo v Amsterdamu. To bylo World of Coffee Amsterdam. Okay. Tam Agněška vyhrála uh, světovou baristku mm -hmm. a soutěžil tam právě i Ibrahim. Spolupracoval s se Sašou a mu se tam podělala ta konvice nebo on si ji zapomněl zapnout nebo něco takového a pak mm -hmm. nestihl brewing mm -hmm. a úplně jsem měl sevřený žaludek když jsem viděl jak ten Saša tam úplně zůří jako trenér a ten Ibrahim prostě který do toho dal extrémní množství práce, peněz tak tam prostě ruce v dlaních to je šílené a Emi šílené. Fuka hory tehdy vyhrála uh, Brewers mm -hmm. European Coffee Trip teďkom zase se vracíme ke klubům natočili s Matthew Tejsem a Emi Fukahori ti mají v Curychu kavárnu máme. Uh, mame natočili s teď strašně, pro mě to jsou strašně inspirativní lidi, ti dva jenom tak by the way. A vlastně máme tam českou stopu ne, v Mame. vím minimálně o jedné holčině, co tam pracuje možná více, Ondra Kůrka a Ondra Kůrka. ten Kůrka. soutěžil uh. na baristovi roku jo, ten tam s nima spolupracuje o holčině teďkom nevím možná i Boris Mayer. mám pocit, že jo, jasně, Boris Majer tam ten pracoval, ten uh -huh. ten taky soutěžil na českém Brewers teď už asi nepracuje, vrátil se do Česka Vlastně nevím, co to dělá. Na nějaké konzultace? Hm. Mám pocit, že něco kolem Outly, ale nejsem si úplně jistý. OK. Co tak takové? Drby, <laughs> interní. Tak jo, tak to máme spolupráci Onyx a Manhattan, že je to přelomové v tom, že to tady prostě ještě nebylo. Takováhle otevřená věc. Otevřená spolupráce. Uh, mám tady asi poslední věc, uvidíme, jestli ještě to něco vygeneruje. Zase Instagramový profil člověka, možná si myslím, že by tě mohl zajímat ten jeho profil a každého, kdo chce soutěžit. Uh -huh. Simpler.coffee. Uh -huh. Já si to otevřu, abych zase řekl to jméno, protože nechci, aby to bylo bez jména. Je to člověk, který se věnuje konzultacím a trénování pod hlavičkou SCA uh -huh. a zároveň žadžuje světové soutěže. I brewers, mám pocit, že i baristů. A ten jeho profil je vlastně postavený na tom, že komunikuje, jaký by měl být... To si budeš stíhat sám, Kam? Hinek usnul. Kamohinek usnul, i když jsme natáčeli na baristovi roku, kde jsme seděli uprostřed haly Královky, kde bylo 3000 lidí a Hina tam usnul. A naš technik, technik usnul. <laughs> Hej, to musíš říct znova. <laughs> Co musím říct? Jako celé od začátku? Hmm, hmm. Ok, profil, to nebudem stříhat, kálo, to nebudem. A Jenom ať lidi vidí, jaký tady má Hina přístup k práci. Jak dlouho natáčíme, kámo? Víš to? Dvě a půl hodiny. Tak poslední téma. Poslední. Ještě já mám poslední a uzavřem to. OK. Hmm. Uh, Calgary Coffee Trainer and Consultant Trent Rollings uh, má strašně dobré posty o tom, jak máš jako soutěžící přistupovat k tomu, co ti říká třeba judge na debriefu, má to hodně i tak jako psychologicky posazené, aby vlastně ty jako soutěžící si z toho odnesl co nejvíc, aby si trošku odložil ego, nevstekal se tam, že to tak nebylo, to, co oni ti napsali, jak přistupovat k judgeům, aby si z toho vzal co nejvíce do dalších let. A má třeba udělané i takové věci, že vzal skoršíty, což jako je relativně komplikovaná věc a když jdeš soutěžit poprvé, tak vlastně nevíš, co se po tobě chce, i když na to koukáš a čteš si pravidla. A má udělané jako kdyby soubory, kde dopsal z pohledu judge, Jaká je jeho představa, co by tam mělo zaznít? Co bys tam měl super. akcentovat v té jednotlivé kolonce, jak to prezentovat, jak to popsat, jako udělal krásně, jako kdyby on byl soutěžící, měl uh -huh. zkušenost porocování, a jak on by konstruoval nebo koncipoval ten, to vyplňování toho skoršítu, co tak by mělo zaznít. To jsou mega hodnotné informace. To jsou a ten jeho profil má tři tisíce sledujících, na to, jaké fakt hodnotné informace předává. Uh -huh. Mi to přijde strašně málo, ale třeba s tím nedávno začal a bude to mít boom. Mm -hmm. Ale určitě bych mu chtěl dát shoutout, protože když soutěžíš, tohle to přesně, to je to, co potřebuješ slyšet, nebo se dozvědět. Mm -hmm. To je super. no Přesně, jak říkáš většinou, historicky to každý zjistil tak, že poprvé šel na soutěž, všechno udělal špatně a pak až na debriefu mu to někdo řekl. Je to tak. no. A pak vlastně jenom piluješ, objevuješ nové chyby a to tě strašně brzdí v tom, aby, aby si uspěl jako ze startu. Mm -hmm. Je to, je to takové jako vzácné, že, že se to někomu povede a většinou ti lidi mají za sebou už někoho zkušenějšího, kdo jim to předal. Jo, to jsou většinou lidi, kteří vyhrají, hm, na, jako jejich první soutěžní účast rovná se vítězství. Ve většině případů to jsou lidi, kteří to konzultovali prostě. Tak to je super tip pro se, všechny, s všechny soutěžící nebo kdo by chtěl jít. Hm. Já mám poslední věc. Zmiňovali jsme klučinu z Dánska, nevím jestli z Kodaně, ale z Dánska, co v laboratorních podmínkách pěstuje kávu. Rasmus. Rasmus? Se jmenuje. Rasmus. Klučina. Jak se jmenuje ten projekt? Vzpomeneš si? Pokud si nespomeneš, tak můžeš jít na profil Taru Coffee Studio a ti ve stories teď mají jmény a jedno z těch káv je, je právě tohleto. Vzpomněl jsem si, že jsem si dělal srandu, že je to jako výrobce vleku, Jmenuje se to Poma. A teď jeho nejnovější projekt je Stejné kafe, myslím si, že ve dvou různých klimatických podmínkách, laboratorně vytvořených, a jak to ovlivní chuť. Takže stejná varieta, stejné zpracování, dvě uh, různé simulace klimatických podmínek, jak to ovlivnilo chuť. Zajímavé. Myslím si, že se to dá ještě objednat. Uh, bude to i v Taru Coffee Studio, co jsem zmiňoval, kavárnu v Harlemu v Nizozemí, ale dá se to objednat online, si myslím, ještě. On s těma těma kávama, které vyrostly ve Skleníku v Kodani, soutěžil na Národním Brewers v Dánsku. Uh -huh. Dvakrát to vyhrál. On byl se mnou na Svěťáku v Melbourne, tam uh -huh. soutěžil v Kodani, tam soutěžil s v Kodani vypěstovanou gejšou. Do finále se nedostal, ale ta jeho prezentace, to bylo crazy, to je pokud si fakt kávý geek a zajímá tě jako více i ta botanika, to bylo jako, to bylo crazy. A vím, že byl i teďkom. Normálně si teď nejsem schopný vzpomenout, kde bylo světové kolo. V Bostonu. Byl Brewers. Jackie byl v Bostonu. Chicago, ne? Chicago, pardon. Chicago, sorry. Chicago a tam byl zase. Mm -hmm. Nepostoupil, ale jako chápeš zase se po druhé dostal prostě s vkodaním vypěstovaným kafem mm -hmm. na světě. To je crazy. Někdo mi říkal, že v... Paradoxně v Kodani, kde jsou skvělé pražírny, není moc konkurence, že mm. tam bohužel ta, ta struktura těch soutěžících není silná, takže jich tam není moc. Ale i tak, jako pokud takhle konzistentně vyhráváš, tak, tak něco děláš dobře. Tak zajímavý projekt. Neskouší jenom různé klimatické podmínky, ale zkouší toho strašně moc, různé variety, různé zpracování v laboratorních podmínkách. Takže zajímavý projekt. No. Ještě k tomu mám jednu drobnou věc. Myslím si, že teď někdo začal prodávat kávu vypěstovanou v Austrálii. Mm -hmm. no, akorát ono to prostě, tyhle ty země, z nich to je v podstatě neprodejné, protože to je extrémně drahé. Extrémně drahé. Ty potřebuješ poměrně velkou e, sílu lidskou, abys to sklidil ručně, protože jenom tak vyselektuješ ty ty nejzdravější, nej, nejzralejší třešně a v, na té úrovni toho originu ti sběrači dostávají dolar denně a chápeš v Austrálii, jim dáš třeba 20 dolarů za hodinu nebo něco takového, ale, ale chápeš ten nepoměr. Jo. Elika Lifty, už jsem ho zmiňoval, barista z Onyxu, tak teď soutěžil na svěťáku s kafem vypěstovaným v Kalifornii. Hmm. Takže vlastně na obě dvě strany od toho, od toho rovníku nebo subtropického pásu, který jako my označujeme jako coffee belt, kde se pěstuje kafe, tak kvůli vlastně globálnímu oteplování se jako rozšířuje to pásmo, kde se pěstují kafe a na tom středu už začíná být čím dál horší to pěstování kafe. Jestli můžu říct jenom jednu drobnost z tvého rozhovoru s Edvinem, ty se ho tam ptal, což je farmář z Campo Hermoso farmy z Kolumbie, jako, co jsou jako největší challenge, výzvy, se kterými se potýká kolumbijský farmář. Nebudu říkat všechny, ale jedna z nich byla Globální oteplování a že musí posouvat ty farmy do vyšších nadmorských výšek, aby byli schopni pěstovat prostě kvalitní kafe. Hmm. No. Tak vidíme, jak rychle to ovlivní celé pěstování. Snad, snad pomalu a snad najdeme řešení. No. Okay. Dobroš. Za mě asi vše? končíme takhle. Hmm. Globální tísní. Globální tísní. <laughs> Nemoc veselé, ale tak jo. Zabalíme to dneska. Moc díky všem, že jste to dokoukali. Pokud jste to dokoukali, tak nám napište do komentářů, že jste to dokoukali, abychom věděli, že jste to dokoukali. <laughs> tak dlouho jsem si to připravoval na začátku, že řeknu něco smysluplného. Ty vole. OK, klidně nám pište dál nějaká témata, která vás zajímají, které bychom tady měli probrat, to, co dlužíme, doručíme. Já to teď s časem budu mít takové všelijaké, ale budeme se snažit toho produkovat čím dál tím víc. Anglicky, česky, Uh, mám na i trošku jiné formáty, se kterými bychom chtěli pracovat, uh, chtěl bych tě do toho začlenit, tak to se potom pobavíme. Pokud byste chtěli. No, baví vás to, co děláme, chtěli byste jakoukoliv formu spolupráce, jakoukoliv, tak se klidně ozvěte, můžeme něco vymyslet. Nás baví jako spojovat tu komunitu a vymýšlet něco s lidmi, které baví to samé co nás. Takže nám napište, ty kontakty tam najdete, ať buď to na YouTube, nebo pokud nás posloucháte na podcastových platformách, tak i tam. Pokud nás posloucháte jenom na základě tohoto podcastu na Spotify nebo Apple Podcast, tak skočte kouknout i na to YouTube, pokud vás baví kafe, najdete tam spoustu kontentu, který vás bude bavit. Yes. To je za mě asi tak všechno. Poslední věc, pokud byste chtěli vyhrát tamhle ten Sage v rohu, už jste dneska slyšeli, co máte udělat. Máme giveaway video na YouTube za mě jenom apel, potrhnu, ptejte se, vůbec se neostýchejte, i když je to nějaká drobnost nebo třeba z vašeho pohledu relativně blbost, tak jako my rádi zodpovídáme dotazy a, a mě to pořád ještě baví eh, zodpovídat všechny různorodé dotazy a když nebudeme vědět, tak aspoň si něco nastudujeme, taky se sami něco dozvíme. Jaká je klasická hláška influencera? Hodně z vás mi psalo, hodně z vás se mě ptalo. <laughs> Takže dáme příštím díle Jonáš Moravec, Franta Pražíš na Instagramu, influencer kávový, který prohlásí tu letu slavnou. Díky. Čus. Čus. A díky Hino. Mějte se, ahoj.